jsem zjistil v minulých vlastně tolkách, že se bavíme. Kdo z vás zná takové věci jako třeba OSI nebo TCP IP model? Raz, dva, tři, čtyři, pět. OK. Tak jo, tak sice je to většina, ale třeba i pro záznam jde o to, že jakoby OSI a TCP IP model sice funguje pro sítě, ale definuje několik takových základních vrstev. Pro nás jsou důležitý ty tři, možná čtyři. První je to, že nějaké věci se dějí prostě fyzicky, to znamená, někde máte od někud někam natažený kabely, je tam nějaká fyzická infrastruktura, potom na té fyzické infrastruktuře dochází k nějakému přepínání, odkud kam funguje paket, to je layer 2, potom layer 3 je jakoby nějaký chytřejší věci nad tím a layer 4 a vejš jsou potom nějaké aplikace. Já jsem zjistil, že když jsem tady viděl přednášku 1 a 2, z níž první měl Piži a byl to Bitcoin a poplatky a druhá vlastně byl Lightning Network, tak jsem zjistil, že jsme vlastně, jakoby, když to srovnám s tím TCP/IP OSI modelem, tak jsme někde na layeru 4. To znamená, že jsme úplně přeskočili to, jak to celý funguje, na čem to celý funguje a skočili jsme rovnou, k čemu je to dobrý a na nějakých jako pokročilejch technikách, jak s tím celým zacházet. Takže jsem se jako tak nějak rozhodl, že by bylo asi dobrý lidem, který to fakt jako zajímá a který jako zajímá i ta technologie, nejenom ty peníze, tak by bylo dobrý povykládat, proč vlastně to funguje a jak. A dneska jsme tak někde na layeru 1, 2 a 3. Je to takový nějaký úplně základ. Jinak budu používat tři jména, jedna z nich je teda Alice, jedna z nich je Bob a další z nich je Eva. Alice s Bobem jsou ti dva, kteří si chcou povídat, to je to klasika, prostě potřebuješ se dostat z bodu A do bodu B, případně z bodu B do bodu A. Eva se typicky používá jako E kvůli tomu, že to je jako Evil One nebo Eavesdropper, to je ten, který jim na to kouká, ten, který tam nemá co dělat, jo? Takže když se chci dostat z bodu A do bodu B, tak většinou nechci přes bod E, jo? Tak proto Alice, Bob a Eva. Jinak je to teda asymetrická kryptografie pro začátečníky, bude to vykládaný trochu jako pro děti, já jsem jako ten standard nasadil tak, že to je jako pro 6. třídu základní školy, a možná by bylo dobré, kdyby se to učilo i v 6. třídě na základní škole a tahle přednáška je úmyslně udělaná tímhle tím způsobem. Tak se na mě nezlobte, že tam bude jako spousta nepřesností a spousta zjednodušení, to je schválně. Představte si to jako, že sčítáme jabka s hruškama a chceme sčítat jabka s hruškama. Když budete mít někdo nějaký konkrétní poznámky, po každém slajdu je chvilka na nějaké poznámky, jenom to berte tak, že je to úmyslně sčítání jablek s hruškama. Takže, úplně první dotaz, já se nebudu věnovat tomu, čemu se věnuje jako většina přednášejících, a to je nějaká historie kryptografie, je to sice hezký, jako nějaký Cezarovy šifry a tak, ale za prvé jste to asi slyšeli tisíckrát, a za druhé to není úplně praktický. Jako k tomu, co já tady chci, je to aplikovaná věc. Každopádně argument mých rodičů nebo jako lidí, kteří jsou netechnický, vždycky, když jsem jim říkal, že by měli něco šifrovat, něco schovávat, tak bylo, ale já nemám co schovávat, já nemám proč šifrovat. Bitcoin to tak trošku jako změnil, respektive všechny ty coiny, protože jsou v tom peníze. Takže tenhle ten argument už dneska taky není moderní, nemám co schovávat, protože když jako nebudete šifrovat, tak za prvé to celé nebude fungovat a za druhé vám někdo ty peníze šlohne. Každopádně jako je tady takových jako pár principů nebo pár důvodů, proč šifrovat i a podepisovat a vůbec používat kryptografii, i když v tom nejsou peníze, nebo to aspoň na první pohled není vidět. Jako peníze jsou v podstatě ve všem, neexistuje něco jako oběd zdarma, takže jako já si myslím, že je to dobrý asi znát jako všude. Každopádně jsou takové jako témata, kdy, já nevím, máte třeba heslo k bankovnímu účtu a to asi nechcete, aby znal jako každý, pokud jim jdou převíst vaše peníze. Nebo když posíláte poštu, tak si můžete vybrat, jestli to ještě dneska někdo vůbec umí, jako, tak jestli to pošlete korespondiákem, který si může přečíst váš spolubydlící
měsíci, když vám to vyndá ze schránky, nebo jestli to teda pošlete v zalepený obálce, kterou si přečtete, až když ji otevřete. Jsou věci, které skrývat musíte, jako typicky je to, když děláte na nějakém projektu, produktu, čímkoliv, tak když jste třeba někde zaměstnaný, tak možná jste si všimli, že ve smlouvě máte napsáno, že nesmíte třeba říkat výši vaší výplaty. Nebo typicky jsou to takový to non-disclosure agreement, prostě jakoby s někým podepíšete, že on vám dá nějakou informaci a tu informaci nesmíte poskytnout nikam dál. A to je prostě moment, kdy jako pokud s tou informací potřebujete nějakým způsobem zacházet, potřebujete ji někomu říct, tak tam se prostě nevyhnete tomu, abyste prostě ji nějakým způsobem utajovali. Takže i když vy nemáte možná co tajit a i když si připadáte, že nemáte co skrývat, tak je spoustu věcí, které se tajit a skrývat jako má smysl a je to vlastně jako pro dobro a není to za každou cenu prostě jako nějaký lhaní nebo nějaká krádež nebo něco takového, je to prostě normální, že člověk jako nechce říkat všechno nebo všechno říkat nemůže. Jinak já jsem teďka zrovna dočetl druhý díl Saturnina, tak jsem se rozhodl, že pár prvních příkladů bude na téma chata. Nevím, jestli si pamatujete, když celá výprava jde v čele s dědečkem Saturninem Jiřím a slečnou Barborou a Kateřinou a někde okolo poskakuje Milouš, tak mají dojít k chatě a ta chata je samozřejmě zamčená a někde je schovaný klíč. Ono v Saturninovi to funguje takovým způsobem, že ten klíč je na dně jezírka a potom se ukáže, jak vlastně Jiří umí plavat, ale moje teda první otázka je, kde je klíč od chaty, to je slide 2 a tím bych posunul na slide 3. Jak schováváme věci? Když teda jako řeknu, že jsme se zhodli, protože je to monolog, tak jsem se sám ze sebou zhodnul na tom, že nějaké věci schovávat je potřeba, tak je otázka, jakým způsobem nebo respektive proč. Jedna věc je, že chci schovat věci já sám pro sebe. Typicky schoval jsem ten klíč od té chaty a nechci, aby ho našel nikdo další než já. Tak jako samozřejmě není nic jednoduššího, než si ten klíč pověsit kolem krku, že jo. A v ten moment prostě jako klíč od chaty nikdo nemá a tím pádem prostě jako do chaty nikdo legálně s klíčem nemůže. To má jednu nevýhodu, co když já se rozhodnu, že chci, aby v té chatě přebýval Jiří se slečnou Barborou přes víkend, ale já ten klíč mám na krku a jsem odjetej 1000 kilometrů daleko někde ve Španělsku. Jakým způsobem oni se k tomu klíči dostanou? A to je právě ta druhá metoda, nebo proč schováváme věci. Můžeme schovávat věci takovým způsobem, aby je našel ještě někdo jiný. V podstatě i zalepená obálka je to schovávání věcí, aby je našel někdo jiný. Jedna strana ji schová, a druhá strana otevře obálku a to schovaný vlastně najde. Takže si to představte tak, že když schovávám sám pro sebe, tak nosím ten klíč kapse na krku, prostě na klíčence, na kalhotách, na karabině pověšené. A když jako schovávám pro někoho, tak můžu říct, že klíč je pod rohožkou. A teď to je slide 3, poprosím o slide 4. Teď je otázka, kdo má vědět, že klíč je pod rohožkou. To je vlastně jakoby problém učení identity. To znamená, teďka vy třeba, co tady mě posloucháte, tak já bych řekl, že vy máte vědět, že klíč je pod rohožkou a nikdo jiný to vědět nemá. Jak vás poznám? Jak vím, který z vás tady teďka seděj a komu jsem řekl, že ten klíč má být pod rohožkou a komu jsem to neřekl? Takže tak, je třeba, co se řeší typicky na blockchainu, je to, že já nepotřebuju vědět, jak se ta druhá strana jmenuje, konečně to platí i tady o vás. Já o většině z vás vlastně nevím, jak se jmenujete. Ale naproti tomu většině z vás teďka můžu říct, že klíč je pod rohožkou a vím, že téhle skupině jsem to řekl. Já vás nemusím deanonymizovat, vy pro mě můžete klidně zůstat jenom tváří nebo takovým způsobem, ale potřebuji vás znova poznat. Potřebuji vědět, že tebe a tebe jsem určil, že víte, že je klíč pod rohožkou. Někdy potřebuji vědět, jestli se bavím s tím samým člověkem. Typicky vy mi napíšete zítra ráno, když já vám řeknu, kde je klíč, vy to zapomenete, ale budete si pamatovat moji e-mailovou adresu a budete mi ráno psát, hele, kde je ten klíč? Já jsem to zapomněl.
A teď, jakým způsobem já vím, že ten člověk, který mi píše a který se mě ptá, kde je ten klíč, což je ta tajná informace, kterou já nechci říct úplně každému, tak jak poznám, že ten člověk je ten, který dneska byl na té přednášce. Jo? A můžeme to nějakým způsobem vyřešit. Vy si třeba z dnešní přednášky budete pamatovat nějaký tajný slovo, který mi prostě řeknete a já budu vědět, že každý, kdo byl na dnešní přednášce, tak zná to tajné slovo, takže budu vědět, že jako ten klíč poslat můžu. Jo, to je taky jako jedna z věcí, proč potřebuju vědět, s kým se vlastně bavím. Jo, a přes ten email já vás nedokážu identifikovat podle obličeje, protože prostě mi píšete email a já vás neznám podle jména, takže nebudu vědět, když se budete jmenovat Pepík Nováček, prostě tak já nebudu vědět, jako, kdo je Pepík Nováček, jestli tady opravdu byl. Taky občas chci vědět, kdo za co může, že jo, typicky někdo ten klíč nevrátí pod tu rohožku, já bych rád věděl, kdo ho měl poslední, abych věděl, kde ho hledat. Prostě on sice bude jako na dně jezírka, pokud ten člověk četl Saturnina, ale jako dobře. A jak říkám, není potřeba, aby za každou cenu ta protistrana té komunikace byla deanonymizovaná. Takže jako když mi napíšete email, ve kterém bude napsáno, byl jsem na dnešní přednášce a chci vědět, kde jsou klíče od chaty, tak já vám asi odpovím, ale to ještě neznamená, že vím, kdo z vás je Pepík a kdo Nováček. Prostě. To byl slide 4, teďka bych poprosil slide 5. Jedna z věcí, kterou se taky řeší v kryptografii, je takzvaný trust. Já teďka vás dokážu identifikovat, já teďka s váma jsem domluvený na tom, že tajemství není škodlivý a pravděpodobně se dokážeme domluvit na tom, že budeme šifrovat nebo budeme používat nějaký metody kryptografie. Jedna z věcí, kterou potřebuji je, jak moc vám můžu věřit. Tady použiju příklad, když budete členové Labky a párkrát už tady uděláte nějakou akci, budete sem pravidelně chodit, tak já vám asi budu věřit víc, že vám půjčím klíče od svojí chaty, protože vás znám, než když vás uvidím poprvé a než když jako vlastně nemáte pro mě žádnou historii. To je jedna část, jakože ta důvěra jde budovat další dobu. A vlastně na nějakých, jako na základě nějakých předchozích transakcí s váma já jsem schopný říct, jestli vám do budoucna věřím nebo vám nevěřím. Dá se to i někam zveřejnit, takže když ke mně přijde opravář, který mi bude opravovat vodu, elektřinu, plyn a poté, co odejde, tak mě to bude stát 10 000, ale pořád mi nepůjde voda, elektřina, plyn, tak jako někam do nějaké věryhodnostní databáze bych ideálně mohl napsat jako tomuhle člověku neplaťte, protože neudělal svoji práci, že jo, to je jako důvěra. Druhý ale co, tak k té identitě, já vím, že se jmenuješ Alice, nebo já jsem Alice, vím, že ty seš Bob, ale jak moc věřím, že to, co mi dáváš, jakože email, který mi přijde, a ve kterém se Bob ptá, kde jsou klíče od chaty, tak jak moc já jako Alice můžu věřit tomu, že ten email opravdu přišel od Boba. To je další jakoby, věc, kterou já nutně potřebuju nějakým způsobem jako rozeznat, trošku to má něco společného s tím, že já jsem schopný identifikovat, jestli to byl Bob, ale taky jestli věřím, že ten komunikační kanál je opravdu otevřený mezi Alicí a Bobem. Samozřejmě jsou různé metody, jednu z nich tak jako běžně asi vidíte, když jako nakupujete na nějakých krámech nebo něco, tak tam pod tím zbožím může být napsáno jako Helenko Vondráčková doporučuje tohle zboží, protože je to naprosto boží, všechno bylo v pořádku. Pravděpodobně to bude chatrný překlad z čínštiny prostě, nebo z ruštiny nebo něco takového. A takových doporučení tam můžou být stovky, protože jsou úplně jako anonymní a v podstatě může vygenerovat bot. To je jakoby nevýhoda těch anonymních doporučení, které jsou na jednu stranu potřeba, na druhou stranu, jak říkám, v momentě, kdy si za tím názorem nikdo nemusí stát, tak tam může být napsáno v podstatě cokoliv a jako nic moc to neříká. Druhá věc je, kdy Alice může opravdu říct, že věří Bobovi. A může říct, věřím Bobovi a podepisuju se pod to. Opravdu Alice věří Bobovi.
v momentě, kdy je tam jako podpis a ta Alice si zatím fakt musí stát, je to jakoby prostě jasně daný, že Alice opravdu řekla, že věří Bobovi, tak to má jednu nevýhodu. Z toho se dá určit, že Alice zná Boba. Kryptografie má několik takových jako vrstev a jedna z nich, které já říkám statistical analysis is bitch, tak jedna z nich vlastně popisuje to, že není ani tak důležitý, co je obsahem zpráv, který si Alice s Bobem vyměňují a já jim třeba nerozumím, může být, ale může taky pro mě být důležitý, jestli se Alice vůbec zná s Bobem. To může být jako problém v momentě, kdy já nevím, někdo bude nakupovat z nějakého krámu a ten krám potom jako zavřou federálové, a tak samozřejmě půjdou po všech, který z toho krámu nakupovali. Jo? To jsou ty metadata, že vlastně jako nikdo nebude vědět, co tamtud jako ten člověk kupoval, ale stačí vědět, že tamtud ten člověk něco kupoval a už je to problém. Jo? Takže ta síť toho, kdo koho zná, je sama o sobě jako nebezpečná. Ona kryptografie vůbec má takovou jako vrstvu, tady je to třeba u těch doporučení. Já potom budu mluvit o tom, kde ty doporučení jako se kde používají. A jak to Bitcoin vlastně obešel. A každopádně jakoby to, jakým způsobem používáte krypto, je hrozně důležitý pro to, abyste byli schopni používat bezpečně. To je mimochodem jeden z důvodů, proč tady o tom jako vlastně celým chci mluvit, protože já jsem zjistil, že když to lidi používají jenom pomocí nějakých klikátek, tak se jim často stává, že vlastně nevědějí do hloubky, co dělají a tím pádem jako se ohrožujou. Takže když vám nějaký klikátko napíše, chcete někde potvrdit, že znáte tady Alici jako Bob a vydáte jo, tak to někam jako se to zapíše a potom, jako když to někdo bude dohledávat, tak to bude jeden z důvodů, proč vlastně vy jste se odhalili daleko víc, než kdybyste celý ten kryptografický model nepoužívali. Proto já vlastně mám tendenci o tom vykládat. Je k tomu takovej neveselý příklad, kdy jako kryptografie může být dvojsečná zbraň a ten příklad je někdy z 80. let, když se poprvé objevilo HIV, tak v Americe vyšel zákon, že všichni, kdo mají HIV, tak musí v medicínských záznamech mít zašifrovaný záznam. Jenomže potíž bylo, že samozřejmě tehdy šifrování bylo složitý a drahý, takže ty nemocnice opravdu udělali jen to, že zašifrovali záznamy jenom těch lidí, kteří měli HIV. Takže potom snadným porovnáním, jako v momentě, kdy ty databáze někdo ukradl, tak potom snadným porovnáním lidí, kteří do té nemocnice přišli a lidí, u kterých já těm záznamům jako rozumím, který nejsou šifrovaný, tak mi vlastně vypadl seznam všech lidí, kteří jako měli HIV a tím pádem jako ta kryptografie v tomhle případě vlastně zjednodušila tomu útočníkovi práci. Jo, jakože prostým porovnáním dvou seznamů. Takže jakoby na to pozor a kryptografie rozhodně má tyhle přesahy a dost se to právě objevuje i na blockchainu, který vlastně díky tomu, že jedna adresa platí druhé, což znamená, že pokud já znám tu první adresu a dokážu ji sledovat po tom blockchainu, tak vlastně dokážu ty lidi deanonymizovat. A je to přesně ono, to je přesně jakoby ta databáze té důvěry, která tam vzniká, která vlastně toho člověka najednou je schopná deanonymizovat. Takže když vím, že adresa Alice platí na adresu Bob, tak všude, kde jsem schopný vysledovat, že Alice platila někomu, tak jsem schopný tak dlouho, až najdu aspoň jednu vazbu, kde Alice platila Bobovi a tím pádem je deanonymizuju. To je právě to, proč jakoby kryptografie neřeší všechny problémy. A jsou dvě věci, jako mít vytvořený bezpečný kanál, být schopný šifrovat a schovávat ten payload, případně být schopný ručit si za to, že ten payload je opravdu takovej, jaký chci, aby byl, ale taky je potíž, že jakoby nesmím líkovat nějaký někam mimo ten payload a to si většina lidí neuvědomuje. A z začátku to každopádně na blockchain aplikacích bylo cítit a znát. To byl slide 5, poprosím o slide 6, který už tady je, super. A teď, tohle je moje zvlášť oblíbená, nevím, jestli se vám to někdy stalo, zvláště dětem, že vám přišel balík, nebo jste posílali balík a v tom balíku byl dopis,
kde bylo napsáno, co má ten, kdo ten balík dostane, tak co má dělat po té, co si přečte ten dopis. Jakože ne, ahoj Bobe, neotvírej ten balík, nebo to celý vybuchne. A to je napsaný vevnitř v dopise, který je v tom balíku. To je pozdě, že jo. Protože už to vybuchlo a je po Bobovi a máme klid a nemusíme to celý řešit. Každopádně jde o to, že představte si, že tady mám krabici. Do té krabice dám něco strašně tajného. A teď řeknu, že každý, kdo... Máme vystoupení kouzelníka. Jo, každý, a tohle je takový jako jednoduchý, protože já tady takhle jako zalepím krabici. A jediný, co potom kdo ji dostane, tak co budu chtít, je, že heslo k téhle krabici je, že odlepíš tuhle tu kopercovou pásku. Víte vy ostatní, jaký bylo heslo k té krabici? Co mělo udělat, aby se dostal dovnitř? Jo. Takže měl odlepit tu kovercovou lepící pásku, že jo? Takže jakoby, vy jste to slyšeli, protože jako já jsem s ním neměl žádný tajemství. Já bych mu mohl dovnitř do té krabice napsat, prostě ty tu krabici otevřeš takovým způsobem, že jako odlepíš tu kovercovou lepící pásku, jenomže jak se do té krabice dostane, když je to až v ní napsáno. A to je problém. Existovaly vlastně, nebo existují tradičně dva způsoby... Můžu dotaz? Aha. Proč by si to teda psal do té krabice? Něco mi ušlo, nebo...? Je to heslo. Je to heslo, který říká, jak otevřít trezor. Takže v trezoru je napsáno, že na to, aby si otevřela trezor, potřebuješ 1, 2, 3, 4. Ale je to napsáno až vevnitř v trezoru. No jasně, to je ten sam příklad, ale... Teď se řeší v podstatě to, jak si vědí heslo, aby nebylo potřeba vyměněné heslo. Jak ho předat tomu někomu, tomu příjemci. Jak říct heslo tomu druhému, aniž by mu musel někde říct heslo? Že to heslo je v té krabici vlastně nezmysl. No bude. Chceš ho utajit, že jo? Bude heslo mimo krabici. Bude heslo mimo krabici, ale potom není tajný, protože já ho musím říct někde úplně netajně, jako říkám, hele, heslo je prostě odlep kobercovou lepící pásku, nebo heslo trezoru 1, 2, 3. A potom už je jako tajný to, co je v té krabici. Ale jak sdělím to, co mám udělat, aby se do té krabice dostal? No jako jenom si třeba příklad, že jako posílám třeba středověk. Po jednom koni pošlu prostě krabici a po jiném koni pošlu někoho, který ví, jak to. A oni musí dorazit. Ano. A jedna je soukromá, druhá je ta veřejná, že vlastně to může jenom zastavit a odradit. No jako tomu rozumím, ale na koni chopím ten příklad s tím, že no, to vlastně, je v té krabici. No a nám to jde se... Jsou to v podstatě dvě metody, z níž jedna byla vlastně použita až do roku 1976 a to je právě ta metoda typicky toho, že heslo bylo rovnou v krabici nebo se heslo poslalo po jiným poslovi a druhý posel vezl tu zavřenou krabici a tak. Byl vždycky problém, a to je veliký problém, jak prostě předat heslo. Když prostě krabice se otvírá heslem 1, 2, 3 a já potřebuju tomu, kdo tu krabici má dostat, tak mu potřebuju říct, jak ji má otevřít, tak jak mu to řeknu. Prostě když je jediný tajný kanál, je obsah té krabice. Takže existovaly dvě takové paradigmata, tomu se právě říká asymetrická šifra a má to svoje jakoby... využití, ke kterým se dostanu. Existují vlastně dva postupy nebo dvě věci, které se jako používaly. Buď bylo heslo to, že tam byl ten neznámý klíč, takže jako dostaňte se do krabice, musíš odlepit kobercovou lepící pásku, nebo heslo v trezoru je 1, 2, 3. Ten klíč je prostě 1, 2, 3, nebo odlep lepící pásku. Druhá věc bylo, že neznám zámek. To znamená, že jenom těm komunikujícím stranám bylo známý, jak se to celý používá. Na to by se asi hodilo, kdybych udělal trochu ten úvod a byla by tam třeba ta Cezarova šifra, která byla velmi jednoduchá, každý písmenko se posunulo třeba o tři znaky, takže z A bylo najednou C a tak. A teď jakoby ten neznámý mechanismus toho, že ten, kdo si to chtěl přečíst, musel vědět, že to má posunout o nějaký počet znaků, to písmenko, tam to bylo vlastně kombinace, jakože ten člověk, který si to chtěl přečíst, tak musel vědět, že to má posunout o nějaký počet znaků, takže z A se mu stalo C, z B se mu stalo D, E a tak dále. A za druhé tam byl ještě vlastně jako neznámý klíč, o
on musel vědět, o kolik znaků to má posunout. Tyhle ty šifry mají dlouhodobě jakoby neudržitelnou kvalitu. Ona šifra může často fungovat na krátkou dobu, pokud jako ta šifra má fungovat 2 minuty, 20 minut, půl dne a je jako dost složitá ta metoda toho neznámého zámku nebo je dost složitý ten klíč, tak se může stát, že ta šifra jako odolá. Blbý je, že jako lidi jsou prostě stejně chytří jako při šifrování, tak jsou stejně chytří při tom dešifrování. Ba naopak bych řekl, že spoustu lidí, kteří dešifrují, jsou chytřejší než ty, kteří vymýšlejí ty šifry. Protože vymyslet šifru, kterou nedokážu dešifrovat já sám, je velmi snadný, ale vymyslet šifru, který nedokážu dešifrovat nikdo jiný, to je v podstatě nadlidský úkol. Jo, takže jakoby Cezarova šifra by průměrně inteligentnímu středoškolákovi vydržela jako na pár minut až na pár hodin. Jestli o tom slyšel, tak by to bylo na pár minut, jestli o tom nikdy neslyšel, tak možná na pár hodin prostě, ale ani tak jako to dlouhodobě neodolá. A to nemluvíme o tom, že jako se ten středoškolák někde dozví, o kolik znaků to má posunout a že je to celý šifrovaný jako Cezarovou šifrou. Zajímavé je, že jako nic lepšího jsme opravdu nevymysleli většinu lidské existence, co se šifruje. Prostě principiálně to bylo jedna strana má klíč, jedna strana má zámek. Jak poslat klíč, byl vždycky problém. Jo, mám zámek, OK, je to zamčený, ale když potřebuji ten klíč dát někomu dalšímu, jak mu ho dát, to je fakt těžký. Tahle věc se podařila vyřešit až v roce 76. Ono říká se, že vyřešena už byla v roce 69 a že už potom tehdy věděla britská tajná služba, že tahle možnost vznikne a už se na to nějakým způsobem připravovali, těžko říct, jakým způsobem se připravili. Každopádně jakoby ten kryptosvět je jako složitý a je to většinou matematika, ale tohle byl geniální nápad. Byli to dva pánové, Wilfried Diffie a Martin Hellman. Pravděpodobně s ním byl ještě třetí, já už jméno si nepamatuju, který to pomáhal celý jakoby ujednotit. Myslím, že Merkel to pomáhal. Jo? Jakože Merkel je stromy a tak? Jo. Tak je možný, že ještě tam teda byl jako pan Merkele, který jim s tím pomáhal, jsou dva až tři, se říkal. Každopádně v 76. roce vymysleli řešení, jak udělat zámek, od nějž se snadno předává klíč. To řešení se jmenuje asymetrická kryptografie a v Bitcoinu nebo v blockchainu je použitý téměř v každém kroku. Celý ten princip té technologie je postavený na téhle technologii. Nejenom Bitcoin. Pokud se připojujete někam k nějakému serveru pomocí SSH, tak to používá Diffie-Hellmanův princip, jako říká se tomu výměna. Pokud jdete na nějakou stránku, která nemá napsáno před sebou HTTP, ale má před sebou napsáno HTTPS, tak je to zase Diffie-Hellmanova výměna klíčů a jako principiálně je to zase ta stejná věc. Takových věcí, kde to používáte a nevíte o tom, je spousta a bylo by lepší, kdyby jich bylo víc. Proti symetrickým šifrám to má několik nevýhod a o těch budu mluvit, ale nejdřív teda princip. Princip je takovej, že máte Alici a Boba a každý z nich si vyrobí dva klíče. Je to klíč soukromý a je to klíč veřejný. Jak už říkají názvy, soukromý klíč je to, co si nechají v kapse a nesmí to nikomu dát. To je opravdu jako věc, kterou když ztratí, tak to celý přestane fungovat a nemá to smysl. Budu se věnovat tomu, co se stane, když se to stane. Veřejný klíč. Naproti tomu je část, kterou zveřejňuji, jak nejvíc to jde. Takže Alice napíše na všechny sociální média, na všechny Facebooky, prostě všude, napíše, tohle je můj veřejný klíč, pokud se mnou někdo budete chtít bavit bezpečně, používejte můj veřejný klíč. Veřejný klíč je to nejlepší, co můžete od života dostat. Aličin veřejný klíč. Jo? Takže ten se vykřičí do světa a naopak je úplně správně, když ten je k dostání všude.
Na čím víc místech je ten veřejný klíč k dostání, tím větší šance je, že se Bob může bezpečně bavit s Alicí. Má to nějaký přesahy na blockchainu, o kterých budu potom do budoucna mluvit. Do jisté míry je blockchain metoda, a teď říkám do jisté míry, a kdo mě bude tahat za nohu, tak toho kopnu. Blockchain je metoda, jak vykřičet do světa, tohle je můj veřejný klíč. Jen tak mimochodem. Jo, protože to je poměrně jakoby, já ho sice nemusím tajit, ale jak ho zveřejnit co nejvíc, aniž bych si musel platit reklamu v Guardianu a v New York Times, to taky není úplně jako triviální. Takže ten veřejný klíč potom tady má nějaký přesahy, o kterých jako budu mluvit. To byl slide 6 a poprosil bych o slide 7. Já využiju pauzy na konci slajdu a jenom se zeptám, jestli budeš mluvit o tom, že vlastně když ta, kde to je Alice, když to všude zveřejňuje, tak ona to musí zveřejňovat takový místech, kde je jasné, že to opravdu je její. Budu. Ok. Budu. Tak. Dvě důležité věci, a co rozlišujeme a co se dá dělat s asymetrickou kryptografií, a které jsou velmi zábavné a každá z nich má jakoby svůj princip, jako samozřejmě ideální, když se kombinují obě, má to nějaký důvody, proč se ne vždy kombinují obě. Dopis podepsaný neboli zalepená obálka. To je... ne, kecám. Dopis zalepený a podepsaná obálka. Dopis podepsaný a zalepená obálka. Je to rozdíl mezi něčím, čemu se říká sign a něčím, čemu se říká encrypt. A je to tak, když něco podepíšu, tak vlastně potvrzuju, že to, co je v tom textu, co jsem napsal, tak je, jakoby, že jsem to opravdu napsal já. Tak jak jsem třeba teďka tady udělal to, že tady jsou nějaký QR kódy, které já jsem chtěl, aby bylo jako jistý, že opravdu patří Labce, tak jsem na ně dal prostě svůj podpis, protože nikdo jiný je stejným způsobem podepsat neumí. To je takzvaný sign. Teďka druhá věc, co může být důležitý, je, že to, co já jsem tady podepsal, v elektronickém světě je to o poznání jednodušší, takže někdo by toho kousek... Reklamat. Ale za reklamu se tady jako platí, jo? Jo, jasno. Takže tam jako 0,1 bitcoinu, prosím. Uvidíme, co se nedá. Však máme drahou reklamu, jako je tady tolik lidí, Prime Time. A taková elita. Tak. Battle Angel elite. Takže já jsem se pod něco podepsal a je jasný, že jsem se to podepsal. To se používá i v normálním světě, prostě jakoby s něčím souhlasíte, s nějakou smlouvou, v momentě, kdy se pod to podepíšete, tak se to bere jako váš souhlas prostě. Do té doby, než tu smlouvu podepíšete, tak je to jenom cár papíru. Teď druhá důležitá věc je, že ta smlouva, pod kterou jsem se podepsal, tak představte si, že má třeba 3 strany a já se podepíšu až na té 3. straně. Co se stane, když ty první 2 strany někdo vymění? Jak já poznám, že ten podpis patří k těm 3 papírům? To je takzvaný kontrolní součet, nebo se tomu taky říká hash, což je mechanismus, který říká, že opravdu, když na sobě leží 3 stránky, tak když kteroukoliv z těch stránek někdo vymění, tak ten kontrolní součet jako nebude fungovat. Jo, to je ještě trošku něco jiného než ten podpis. Ten podpis v podstatě říká, jako autentifikuje toho, kdo to podepsal. Když to ten kontrolní součet říká, že jako to, co podepsal, je opravdu ten text, nebo ten obrázek, nebo ten cokoliv, který jako podepsat chtěl. Poslední věc, takže to mám sign, to mám hash, neboli kontrolní součet. A potom poslední věc je, že jsem si opravdu jistý, že když se Alice baví s Bobem, takže nechci, aby se jim do toho míchala Eva. Jako já vím, že tato maska většině lidí připadne, že je to vlastně v pohodě, ale já ji budu používat jako masku toho zlýho, který se do toho nemá míchat. Takže když mám na puse tohle, tak jsem teďka Eva. A
to je ta zalepená obálka, jakože já jsem teďka Evan, tady jako je krabice a bych strašně ráda chtěla vědět, jako co je vnitř té krabici, ale je mi to proč platný, protože tu krabici někdo zašifroval, to znamená, jsou na ní nějaký zámky a jako dovnitř nemůžu, můžu tu krabici zkusit rozbít, můžu tu krabici jako zkusit smazat anebo nějakým způsobem zničit, ale to je tak jediný, protože pokud jsou ty zámky kvalitní, tak já do ní nemůžu. No, takže jakoby, takže to jsou jakoby tři různé způsoby, jak se dá využít kryptografie a znova říkám, všechny tyhle tři způsoby jsou využitý v blockchainu, respektive v Bitcoinu pořád. A já potom ještě ukážu, bohužel mi teda předchozí přednášející neposlal slidy z toho Lightning Talk, z toho Lightning Networku, kde to bylo úplně typicky vidět, kde jsou použity všechny ty tři metody, ale každopádně jako pokusím se vám to potom nějak přiblížit, abyste pochopili třeba i minulý přednášky. Chci vidět na obrazovce. Takže sign, kontrolní součet, a nebo kontrolní součet a zašifrování. Nějaký dotazy, protože mluvím teďka tak jako kontinuálně dlouho. Budeš se potom nějak, nebo budeš mít nějaký třeba blokové schéma to, co probíhá od chvíle toho vstupního kliku až po to, co... Okay. Myslím, že se k němu právě dostáváme, takže ze sedmičky na 8 slide. Takže tady mám Alici, tady mám Boba, tady je to blokový schéma, co probíhá od kliku po klik, a tady je Eva. Myslím si, že jim to všem sluší, všechno je v pořádku. Já jsem vám jenom jako tak chtěl představit a jenom jsem vám chtěl říct, jako jak probíhá ta komunikace. Na slajdu 8 vlastně ještě není úplně jakoby rozepsaný to blokový schéma, který tady vidíte jenom v rámci té komunikace, jako proč to funguje. To potom bude na slajdu 8 a budu o tom mluvit. Každopádně teda znovu bych rád představil Alici, Boba a Evu. S tím, že Alice má veřejný a soukromý klíč, Bob má veřejný a soukromý klíč a Eva Melemaso. Poprosím o osmičku. Tak, tady je blokový schéma znova. Ten, kdo viděl už upoutávky na tenhle talk, tak já jsem říkal, že tady vlastně bude jediná důležitá informace jako per se, jako kde opravdu vysvětlím, jak funguje asymetrická kryptografie, a to je tohle. Já ten talk potom pošlu na mailing list, dám ho na Facebook a prostě všude, kde si ho můžete stáhnout. Tohle je ukradení z Redditu a dneska jsem se ptal autora, jestli je to jako OK, že to používám na svých přednáškách, říkal, že jo, klidně to můžete shareovat. Tohle je pro lidi, kteří umějí číst, tohle je pro lidi, kteří umějí číst a ještě poznají barvy. Takže tohle je jednodušší než tamto, akorát tamto je obrázek a tohle je text. Abych to vysvětlil teda úplně jednoduše, tohle je princip Diffie-Hellmanovy výměny. Říká se tomu Diffie-Hellman Handshake nebo později Diffie-Hellman Key Exchange. Je to vlastně metoda, jak se Alice s Bobem může bavit, jak si můžou posílat nějaký data, jak si můžou posílat nějaký peníze, jak si můžou posílat tady krabici s něčím strašně tajným, ale ve skutečnosti v tom je modrá kachnička, která moc neplave, takže když mi někdo šlohne, tak bude sice nasraný, ale vám taky nebude plovat. Každopádně představte si to, že tady ta čára, která je mezi Alicí a Bobem, tak je prostě krabice, kterou potřebuje poslat Bob Alici nebo Alice Bobovi a jako Evo by vlastně vůbec nemělo zajímat, co je uvnitř. A hlavně ani by to neměla být schopná ukázat, změnit, prostě nějakým způsobem s tím manipulovat. Prostě pro ní to bude jenom krabice. Když to pro Alici a pro Boba, je to obsah krabice. Tak. To, co nám ukazuje tady ten obrázek, ten, který není pro ty barvoslepý, tak říká, že Alice s Bobem oba mají nějakou věc, kterou si chcou vyměnit. To je moje modrá kachnička. A domluví se na tom, že si to budou vyměňovat asymetrickou šifrou a řeknou, že každý z nich někam zveřejnil ten veřejný klíč, někam nezveřejnil, teda má v kapse svůj soukromý klíč.
Takže co udělají? Vezmou kachničku. A to žluté je ta zpráva, kterou si vyměňují a oni k ní přidávají potom ty další. Ale věci. To si myslím, že není. Když mají oba stejnou zprávu. No, to tady není. Jakoby úplně, ale jo, jako to žluté si posílají zase, nebo k tomu žlutému to je ta zpráva, k tomu se přidávají. No, to je šifry. To žlutá barva jsou jakýkoliv data. Ta žlutá barva je kachnička a potom krabice je veřejný klíč, nebo jakoby krabice je ten prostředek, to je ten public transport. A teď, jak to úplně na začátku funguje, protože jako mně popravdě tohle to moc nedává smysl. To vy, když tomu nerozumíte, tak tenhle obrázek teda jako s prominutím mi připadá, že je na huby a podle něho se i špatně přednáší. Kdybyste jako přečetli tohle, tak tam se v podstatě říká to, co já tady teďka budu ukazovat s tou krabicí a právě jako tohle je fakt jako Satory, proto jsem tam ten obrázek dal. Myšlenka je taková. Alice má krabici, kachničku chce schovat, poslaný Bobovi, dá ji do krabice a na tu krabici nalepí takhle jako svůj zámek, jo? Pošle to Bobovi, takže já tady Bobovi připravím další z lepící pásky, co jsem si měl připravit dopředu. Máme hned vědět, co ten zámek reprezentuje, ten privátní veřejný, tak? Jo, to k tomu se dostanu, ale teďka si připravuju privátní a veřejný klíče. To jsem si měl vygenerovat dopředu, jako tohle z toho, to si musíte vygenerovat dopředu. Tohle je privátní klíč, prosím pěkně, tohle je soukromý klíč. A tak. Privátní a veřejný, pardon. Ano, máte pravdu, já jsem teďka nervózní, protože vždycky, když si připravuju klíče, tak vůbec nevím, co se děje. Takže tady teďka jako připravuju klíče. Klíče jsou... Jo, si pár dne lepíka, že tak. Jo, ty nemám právě, myslím si, že tady někde budou. Tak, jsem Alice. Nalepila jsem na to teda svůj první klíček. To je úplně nahrubo řečeno, že jsem to zašifrovala svým soukromým klíčem. Pošlu to Bobovi. Budu používat, koho budu použít jako Boba. Chceš být Bob? Tady máš svůj soukromý klíč a tady máš krabici. Nalep prosím tě na krabici svůj soukromý klíč a vrať mi zpátky. Co se stalo teď? Alice nalepila svým soukromým klíčem, zprávu zavřela. Poslala ji Bobovi. Bob se na krabici podíval, byla zavřena nějakým zámkem, od kterého neměl klíč. No tak si řekl, no tak co já už s tím, a plácnul na to taky svůj soukromý klíč. Teďka je krabice zamčená a vlastně není schopný ji otevřít ani Alice, ani Bob. Protože Alice to neumožnila Bobovi a když to Bob vrátil zpátky, tak to neumožnila Alici. Finta je, ale že když někde uprostřed byla Eva, tak si všimněte, že ta krabice nikdy necestovala nezamčená. Tu krabici nikdo nikdy neposlal poštou bez nějakého zámku. Takže já se teďka z Evy stanu Alicí, dostala jsem zpátky jako od Boba krabici, která je zalepená dvěma soukromýma šiframa. A vzhledem k tomu, že ta první soukromá šifra byla vlastně moje, protože jsem Alice a regulérně jsem jí na to plácla, tak co udělám? Já to dám prostě pryč. Krabice je pořád zamčena. Jo? To je jako v celku finta. Prostě na krabici je pořád jako Bobův zámek. A vrátím to Bobovi. A Bob si sundá teďka svůj klíč a tím otevřel krabici. A finta je, že ta krabice nikdy necestovala odemčená. Takováně, jestli Bob zjistí, že je v tom něco zajímavého. Je tam kachnička, která neplave. Jo, je tam kachnička, která neplave. To se vždycky hodí. Takže to je situace, kdy nemají ten veřejný klíč asi. To je situace principiální. To ještě jakoby úplně nevypovídá o tom, jako k čemu jsou dobrý ty veřejný a soukromý klíče. To je prostě situace, kdy oni potřebují, aby se vytvořil nějaký komunikační kanál, kdy si můžou vůbec cokoliv dalšího začít vyměňovat. To je, co teď je výsledkem teda? Co výsledkem je, že jsem někam dokázal předat krabici, která je celou dobu zavřená a že jenom strany Alice a Bob, aniž by v tom byla Eva nějak involvnutá, to dokázali přečíst.
jak toho bude dosaženo. Tohle je hrozně jednoduchý. Za předpokladu, kdybych si to mohl vyměňovat xkrát dokola, takhle vlastně vznikají nějaký jakoby vazby u takových věcí jako TSL, to znamená HTTPS, takhle vznikají vazby u SSH, takhle se vytváří ten soukromý kanál, kdy já jsem schopný vyměňovat heslo a nemusím posílat dva posly. Takže v té krabici bylo heslo? V té krabici všechno to dostat. Oni to jakoby šifrovali tím svým soukromým klučem a ten verejný vlastně není potřeba jakoby vůbec řešit v tomto příkladě. V tomto případě vlastně ne. Ty iba to zašifruješ. Asymetrickost teďka vlastně. Tady ta asymetrickost ještě vidět nebyla, nicméně jakoby principiálně je to to, jakým způsobem se jakoby tady probíhá ta výměna. Asymetrickost teďka bude popsána na tom, že já vám vlastně vysvětlím, čím se to šifruje. To je zase popsaný tady v tom textu. Už se jenom zeptat do toho něco, prosím. A to znamená, že vlastně tady ten model byla úspěšná ta šifrovaná výměna dat. Ano. Protože prostě té Evě se nepodařilo sundat oba dva zámky. Ano. Eva vlastně ani jeden. Evě se nepodařilo sundat ani jeden zámek. Eva nesundává zámky. Celý čas se ta krabice presovala s nějakým dámkem. Jo, jasně, ale ten od Alice by vlastně Eva sundala, že jo? Ten svoj sundala s tím, že ona tam stále byla jeden zámok. Eva nesundala. Eva nemůže. Alice. Já jsem to tak pochopil, takže vlastně Eva se vydávala za Alici. Ne, to bude potom další. Když se někdo za někoho vydává, o tom tady budeme taky mluvit. To je právě proč tam byly taky ty úvody o té důvěryhodnosti a tak. Teď, jak to funguje, aby to jako mohlo fungovat v reálném světě, aby oni si jako snadno mohli vyměňovat data, nemuseli si tu krabici posílat tam a zpátky a tak. Existuje známý obsah té krabice, je to číslo, jako tak, jak to funguje elektronicky, a existují dvě další čísla. Já myslím, že to mám asi na dalším obrázku, a jestli ne, tak je to moje chyba. Je to na obrázku teda 11, bych z dovolení někdo prosil, takže jako přeskočíme, to je nedostatek ve slidy. Je to vlastně tohle z toho, co vám teďka budu popisovat, úplně nejjednodušeji. Jde o to, že existují v matematice takzvané funkce, kterým se říká nereverzibilní nebo irreverzibilní funkce. Typicky je to třeba násobení. A to násobení říká, a teďka to jako strašlivě zjednoduším úplně, jako fakt mega, tohle jsou jako jabka s hruškama, stejně jako ta krabice a všecko. Ale představte si, že máte číslo 50, to je ta zamčená krabice, a ta krabice je prostě 50. Hotovo. A teďka, jak jsem vytvořil číslo 50, když vím, že jsem k němu došel násobením? Vynásobil jsem 2x25, nebo jsem řekl, že to bylo 10x5, nebo jsem řekl, že to bylo, já nevím, 11x4, prostě, nebo něco takového. Prostě nevíte, z čísla 50 nedokážete odvodit, který dvě čísla byly použity k tomu, aby vzniklo číslo 50. Samozřejmě tohle je jako ideální model a jakoby dá se to zjistit díky počítačům a díky spoustě pokusů, tak číslo 50 by nikomu jako žádnou překážku nekladlo a prostě bych vyzkoušel všechny možnosti, jak dojít k číslu 50. Proto se dělá to, že se používají za prvé dvě pravočísla, jakože to 10 a 5, nebo jak tady říkám 2 a 25, tak ve skutečnosti jsou dvě pravočísla, se kterými se z principu matematiky je to poměrně jako složitý proč, tak se s nima strašně blbě pracuje, pravočísla se strašně blbě hledají prostě. Navíc, když vynásobím jako úplně v nejjednodušším pohledu dvě pravočísla, tak z toho konkrétního čísla se fakt jako velmi těžko hledá prostě, z jakých čísel jsem to udělal. Jo? Nebudu úplně vysvětlovat proč. Na druhou stranu už tam pak odpadá ta varianta, že jsou dva možné výsledky, dvě pravočísla, to číslo vždycky vím, že to musely být dvě pravočísla. Ano, správně, to je dobrá poznámka, to si tam jako někam napíšu, protože to je jako zásadní. Protože když zamykám tu krabici a mám ty dva klíče, jeden je ten veřejný a jeden je ten soukromý, a já chci, aby, když mi někdo posílá tu krabici, tak aby to zamknulo nějakým zámkem, který potom je možný odtamtud sundat, aby ta krabice nikdy necestovala jakoby nezamčená. Tak já vlastně řeknu, že se domluvíme
na nějakým jednom tady z těch dvou čísel, takže řekněme, že v tomhle případě je to 10, a že to 5 jsem si někam schoval, prostě do kapsy. A jedině kombinace 10 a 5 mi dohromady dá takových 50, který mi to otevřou. Takže i kdybych znal výsledek 50 a měl nějaký číslo, tak prostě nedokážu bez toho druhého čísla jako tu krabici odemknout. Na odemknutí té krabice je vždycky potřeba dva zámky. Představte si to číslo jako, že jedno je jeden zámek, druhý je druhý zámek. Tak jak říkal Piži, zásadní je, že když mám nějaký výsledek udělaný ze dvou prvočísel, tak jako existují v podstatě jenom dvě prvočísla, ze kterého jsem to číslo byl schopný nějakou konkrétní matematickou operací vyrobit. Takže z jednoho klíče a tak. A teď veřejný klíč je těch 50. Soukromý klíč je jedno tady z těch čísel. A z to, jak říkám, z toho veřejného klíče já nejsem schopný odvodit tyhle ty čísla. Takže i když znám matematickou operaci, teď když se vrátíme jako zpátky na nějaký slide X, ono to jako nemusíme dělat, ale říkal jsem, že jsou v podstatě jakoby dvě metody, jak věci jako tajit v symetrické kryptografii. Jedna z nich byla tohle, to tam bylo, že bylo neznámý heslo anebo neznámý zámek. Takže u asymetrické kryptografie to tak nefunguje. Já vím, jak funguje mechanismus, úplně v klidu. Já vím, že to je prostě násobení dvou prvočísel, prostě nic jiného, jako úplně nejjednodušeji. Zároveň vím, jak vypadá jedno z těch prvočísel a nedokážu jako snadno odvodit to druhý. Takže jakoby jedno z těch prvočísel je prostě jeden ten zámek, který já někam zveřejním a říkám všem na celém světě, pokud mi chcete poslat krabici a nechcete, aby se do té krabice někdo dostal a jakoby četl ji a přitom já se do ní dostat mám, tak vemte jedno z těch dvou čísel, to, který jsem zveřejnila, to, který je můj veřejný klíč, a zamkněte jim tu krabici. To je ten první zámek, který na tu krabici dáte. V ten moment ji posíláte, já na to dám nějaký druhý zámek, prostě už si s tím můžu dělat jako co chci, ale jenom a jenom já jsem schopný tím soukromým klíčem otevřít to, co bylo zamčený tím veřejným klíčem. Je to to násobení, takže jakoby celá krabice je 50, a vy to zamknete pětkou a já to odemknu desítkou, protože jenom 5x 10 v tomhle případě dalo dohromady 50. Když se posuneme na slide 9 znova, jsme na 8.9, je to znova tady. To znamená, mám nějakou žlutou, kterou si vyměňuju, červená je 5 a druhá strana je, když já nevím, jak tohle to funguje. Tohle jsou tajný. Takže jo, takže když řeknu, že to bylo 50, tak tohle je třeba 5 z toho výpočtu 5x 10. Jo, teďka zkombinuju svoje 5, ne, zkombinuju druhou stranu, tak je to. To sčítání je ekvivalent toho násobení, no, a výsledek je ta sčítání. Jo, oni tady mají sčítání, ale každopádně jde o to, že vezmu ty svoje surový data, vezmu to tajemství svoje, přidám ho k tomu, vezmu k těm datům, vznikne smíchaná barva, a ta druhá strana si k tomu přidá to svoje tajemství a dohromady mu vznikne ta zpráva. Jo? Jakože z toho... Ne, není to tak. Já bych řekl, že ten obrázek vlevuje trochu něco jiného, než to, co popisuješ. Jo, je to pravda. Je to zmatené. Mají výsledek, mají common secret, nemají zprávu, ale... Právě. Mají se okrát spoležitosti, kde nikdo jiný nezná. No, každopádně... OK. Máte pravdu, já tady ten obrázek nemám rád, protože se to podle něj vysvětluje blbě. Ne, podle mě na tom obrázku je ta tvoje krabice s dvěma tejpami, ale musíš sledovat jenom Alice 3 vlevo a pak to přejde doprava. A to je vlastně ta tvoje krabice. Takže krabici toto pošlu, druhá páska a je to zabezpečené. Každopádně jako myšlenka je taková, že někde na netu, kdekoliv si vezmu veřejný klíč, ten když přidám ke své zprávě, a to smíchám dohromady, což vydá nějaký úplně hrozný nesmysl, tak existuje jenom jedno číslo, jeden nějaký klíč, který když k tomu přidá ta druhá strana, tak to zase dohromady jako dá tu původní zprávu.
Jo, takže jakoby dobrý je, že já vlastně inzeruju někde veřejně něco jako, jak to říct, jako třeba svoji adresu. Jenom ten, kdo zná moji adresu, tak mi to může poslat. A já na té adrese, ale jsem jenom jediný, kdo si to může vyzvednout. A ta adresa je prostě jenom, jsou to jenom jako kombinace dvou čísel v nějaké funkci. Jako typicky jsou to prvočísla, typicky můžeme říct, že to je třeba to násobení, takže je to 5x10, to dá dohromady 50. A čísla 2x25 nebudou fungovat. Prostě já zveřejňuju to 5 a v kapse si nechám to číslo 10. Jedině v momentě, když se zkombinuje 5x10, vznikne 50 a jedině v ten moment já otvírám tu zprávu. Kdyby někdo použil 2x25, tak ta zpráva nepůjde přečíst a neotevře ji nikdo v ten moment. Jo, takže pokud prostě by někdo zašifroval tu zprávu nějakým veřejným klíčem, který není můj, tak já ji svým soukromým klíčem neotevřu. Jo, stejně tak, kdybych já zašifroval tu zprávu, no to je jedno, tak prostě tak. Nevím, Já pustil bych tu snahu tam tu numerické vysvětlení, to se tam podle mě jako další tím zbytečně. Jo, jo. Ten obrazek si myslím, že patří k implementaci. Podpis a kontrolní součet, to už jsme měli, 11, 10, ne? Dobře. Tak jo, jako doufám, že jsem vás zmátl úplně, ale každopádně druhá věc. Jo, tímhle, co jsem popsal, to znamená, že někdo si vezme můj veřejný klíč, použije ho na to, aby z toho vytvořil zašifrovanou zprávu, já vezmu svůj soukromý klíč a jenom tak si tu zprávu přečtu. To je, tak vzniká úplně šifrovaný text. Prostě jenom, nebo úplně šifrovaný data. Prostě jenom ten, komu patří ten veřejný klíč a kdo k tomu má ten soukromý klíč, tak si tu zprávu dokáže přečíst. Prostě je potřeba, aby vždycky jako ten konečný příjemce prostě měl ten soukromý klíč. A to řeší to, že jsem zalepil obálku. A obálka je prostě zalepená, když ji dostane na správné adrese ten, kdo má, otevře ji, tak si přečte, co je uvnitř obálce. Druhá ale věc, o které jsem mluvil, je to, že mám nějaký text, řekněme, že je to třeba ta smlouva s bankou o koupi domu, nebo já nevím, o něčem takovým, a já chci nějakým způsobem jasně sám sebou potvrdit, že jsem to podepsal, že jako opravdu s tím souhlasím. Zároveň v ideálním případě ještě ten můj podpis má být to, co byste udělali, kdyby to byla papírová smlouva, tak byste na každou stránku dali ten podpis a vždycky tam napsali, kolik je tam stránek, že jo? Aby to nikdo nemohl ty stránky vyměnit. Prostě. Takže nejenom, že tam je ten podpis, ale je ten kontrolní součet. Co je kontrolní součet? Úplně nejjednodušej, protože jako ani já to nevysvětluju snadno, tak použiju ten nejjednodušší, je, vezmu tuhle tu stránku, z ní chci udělat kontrolní součet, tak spočítám třeba, kolik je tam řádků, kolik je v celém dokumentu jednotlivých písmen, takže já nevím, řeknu, že A je tam 11x, B je tam 3x, C je tam xkrát a tak dál a tak dál. A úplně na konci řeknu, že v celém dopise je celkově písmenek x, právě to jsou všechny písmenka dohromady, a Aček, že je tam 10, Bček, že jsou tam 3, Cček, že je tam nějaký počet. Nakonec mi vznikne řetězec, který říká, kolik je tam A, kolik je tam B, kolik je tam C, a zároveň mi říká, kolik dohromady písmenek v tom je. Takže z toho kontrolního součtu já nedokážu odvodit zpátky, co bylo napsáno v tom textu. Já bych akorát z něho dokázal vytvořit dokument, který by mu v podstatě odpovídal. Dokázal bych vytvořit dokument, když jako hodněkrát tam napíšu A, hodněkrát tam napíšu B, podle toho předpisu bych vyrobil nějaký nesmyslný dokument. Proto
to jsou ty algoritmy samozřejmě snadněji, jako složitější a tak, ale nicméně tohle z toho mi v podstatě říká, že já sečtu nějaký parametry celého toho dokumentu takovým způsobem, abych na konci řekl, ten dokument bude platný a fungovat, jenom když bude mít tyhle ty parametry. No, a nedokážu vytvořit dokument a nedokážu vytvořit ani zpátky z toho předpisu teda, takovým způsobem, aby byl kolizní. To znamená, nedokážu udělat dokument ze samých Aček, samých Bček, samých Cček, který by odpovídal té zprávě, která vznikla tím podpisem. Je to vlastně tím říkám, jak ten dokument vypadal v době, kdy já jsem ho podepsal. Já říkám fakticky, že ta smlouva, kterou jsem podepsal, měla 3 stránky, na prvních 3 stránkách, nebo na první stránce z těch 3 byla hlavička, na druhé stránce byl samotný text smlouvy a na 3. stránce bylo místo, kam jsem se měl podepsat. Jedině, když tyhle ty 3 stránky tam jsou, tak platí můj podpis. Jo, to je věc, která jasně identifikuje ten dokument a zároveň jasně identifikuje mě, nebo ještě není ono, ale jako ještě chci, aby tam byl ten podpis. Teďka jsem to kontrolně sečetl, vím, jak vypadá ten dokument. Jak udělám to, aby pomocí těch asymetrických šifer, co říkám, kde je tam ten veřejný a soukromý klíč, když něco podepíšu, aby to byl někdo schopný ověřit. Teď oni přece nemají ten můj soukromý podpis, že jo? Nebo tu moji soukromou část toho klíče. Jakým způsobem oni poznají, že jsem to byl opravdu já? A tady se to dělá opačně. Když šifruju, tak to funguje takovým způsobem, že se zašifruje tím veřejným klíčem a pošle se to někomu, kdo má ten soukromý klíč a tím soukromým klíčem se to otevře. Když to podepisuju, tak se udělá to, že já svým soukromým klíčem podepíšu ten dokument. Jo, tady ty všechny součty a moje identifikaci tam napíšu svým soukromým klíčem, který mám jenom já. Je to jenom můj podpis, nikdo jiný prostě ten klíč nemá. Dokud ho nestratím nebo něco, tak ten klíč mám jenom já. A zpátky, když se někdo na celém internetu najde ten veřejný klíč, tak on je schopný vzít ten veřejný klíč a pomocí nějakého jako algoritmu, zase je to jenom jako nějaký násobení, zase je to 10x5 a vyjde z toho 50, tak on je schopný použít ten můj veřejný podpis, aby zjistil, že ta zpráva, kterou já jsem zaznamenal, zapsal a podepsal a zkontroloval, že je tak, jak má být, takže byla opravdu podepsána tím soukromým podpisem, který má jenom jeden člověk. Takže možná k tomu chybí obrázek, ale principiálně jde o to, že šifra funguje takovým způsobem, že vezmu public a tím zašifruju, vznikne nějaká šifra a v ní, když někdo dá soukromej, tak vznikne dešifrovaný text. No, to je jedna možnost. To je vlastně šifrování. Takže tady mi někdo posílá text. Já to zašifruju publikem, tady je z toho nějaký šifrovaný text, někdo vezme ten soukromý klíč a zase si to rozšifruje. Můžu se zeptat tomu, jak ta vstupní šifra ví, nebo kde je ví zapsáno to, jaký privátní klíč? Není. Není. Funguje to takovým způsobem, že nebo není, to asi záleží na jednotlivých konkrétních implementacích, ale jako, že se to spáruje, spáruje se to takovým způsobem, že to můžeš přečíst. Jo, jakoby dokud ti z toho padají nesmysly, tak víš, že nepatřil soukromý klíč k tomu veřejnému klíči. Prostě jako to, že na konci je hromada nesmyslů, to si prostě uvěříš nějak ty. Jako samozřejmě existuje implementace, kde se to jako čekuje, jakože on prostě tam jsou potom nějaký další kontrolní součty a on řekne, že jako výsledek má být tenhle kontrolní součet, jinak že to neklapne prostě. Jo, aby to šlo dělat jako elektronický typu USSHčka, máš handshake, prostě oni si mění ty krabice a když po určitém počtu vyměněný krabic někdo není schopný sundat některých z těch zámků, tak prostě se vyhlásí jako sorry, ale tohle je nesmysl, prostě nerozumím tomu a zahodí se to a skončí to. Jo, ale jakoby
a priori čistě matematicky jako nemusíš mít žádnou schopnost jako ověřit, jestli si dostal správný výsledný text nebo ne. Ten, kdo to dešifruje, prostě neví nebo musí vědět, jaký klíč má použít. Není tam nijak z toho zjistitelné, z toho samotného textu, co přišel, kdo to posílal. Takže tam je předpoklad, že to je obstraně důvěryhodné prostě. Ne. To ne. Protože to budeš být svojím klučem. No jasně. Ty a prostě dostáváš zprávy, které budeš odomíchat svojím klučem a akonáhle je tam něco normálné, tak víš, že ta zpráva prostě... Byla pro tebe. Že byla zamčená tím tvým publikem. Jo. Jo a... Já se to stále ještě chápat, ten public je třeba něco tak jako e-mailová adresa? Do jisté míry, já už jsem to říkal a budu si tam... Public, to je protistranu. Ne, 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 to je tvůj. Ty no. Ten kluč, ten public, dá všetkým lidem v místnosti, jo, a oni ho použijí na to, aby keď chcú ti správu poslat, tak zoberou ten kluč, zašifrujú to a tebe príde ta správa, kterou odšifruješ tím svým súkromím. Jo, jako do jisté míry máš pravdu jako v tom, že si to můžeš představit jako já nevím, PO Box. Jakože ty všem tady řekneš, jaký máš PO Box a když ti někdo bude chtít poslat poštu, tak to pošle do toho tvýho PO Boxu. Když to prostě přijde do jakéhokoliv jiného PO Boxu, tak ty to nedostaneš prostě, akorát tady je to o tom, že ten PO Box je jedna část a zároveň k tomu PO Boxu musíš mít klíče. Jo, takže jakoby, i kdyby to všichni posílali do toho PO Boxu a ty si k tomu PO Boxu chodil a on nebyl tvůj, tak ty ho prostě neotevřeš, protože nemáš ten soukromý klíč. A naproti tomu, a když to teda vezmu jako ten příklad s tím PO Boxem, tak vlastně ta opačná, kdy já mám teda na začátku jako zdrojový text, který chci, aby vešlo ve známost, že jsem ho podepsal a že jsem ověřil, že jenom tenhle ten text může obsahovat můj podpis, tak já ho zašifruju svým soukromým klíčem. Pošlu ho volně do světa, protože v tenhle moment je prostě pod tím nějaký podpis. Jo? Tady se píše, že je to podepsaný Tomášem, tak jak jsem podepsal tamto. Jo, takže představte si, že tady, když jsem na to dal razítko a podepsal jsem to, tak to je můj soukromý podpis, protože, nebo ten můj soukromý klíč, protože pokud máte to razítko, vy se neumíte podepsat takovýmhle způsobem. Jo, takže když to teďka uvidíte, tak vy řeknete, jo, to by mohlo být jako jeho prostě. Jenomže potíže v tom, jak to jako ověřit. Vy jste někdy viděli razítko lapky, viděli jste někdy můj podpis? Neviděli. Takže někde na internetu je prostě vzor, který je ten public key. A ten říká, že v momentě, kdy je to podepsaný, tak pomocí toho public key každý z veřejnosti je schopný inverzně ověřit, že ten podpis byl podepsaný tím soukromým klíčem. Takže, jo, takže ono je to jako pořád text prostě. Jo, furt tady je text. Nikde se to prostě nestalo šifrovanou zprávou. Když to tady, jo, tady to prostě nešlo číst. No, ty jsi to zašifroval s tím soukromým. Tak je to zašifrované. Není to cílem, ale je to zašifrované. Je to zašifrovaný, ale je tam zašifrovaný jenom můj podpis a kontrolní součet. Jinak je to jako ten text, co jde jako přečíst, jenom pod ním je prostě takovej kousek textu, který říká, když si tohle to ověříš mojím veřejným klíčem, tak zjistíš, jestli ten text, kterým jsem to celý podepsal, je opravdu ten, který jako jsem chtěl podepsat, a jestli já jsem ten, kdo jsem to podepsal. Ale tak to je jedna z možností, jako můžeš to zašifrovat a jako celý ten text. Nemůžeš, protože potom by to nemělo smysl. Kdyby si ten text celý zašifroval tím svým veřejným klíčem, Sukromým klíčem, no. Tak ho zase přečteš jenom ty. Ne. Jo, protože nikdo jiný nemá tvůj soukromý klíč a cokoliv. No má veřejný, a k čemu mu to pomůže? Tím dešifruje, co jsem zašifroval soukromý, principiálně ne, protože to, co je zašifrovaný soukromým klíčem, tak otevře zase jenom ten samý soukromý klíč. Počkej, to se mi nezdá. Představte si to tak, že když mám ten PO Box, ne? Na jedné straně jsem měl PO Box, do kterého jsem prostě poslal nějaký text a jenom ten, kdo od toho PO Boxu měl klíče, tak si ten text byl schopný vyzvednout. Tady je to opačně. Tady je to tak, že v momentě, kdy kamkoliv něco přijde z mýho PO Boxu, tak
tak je jasně daný, že jsem to poslal já, protože to chodí jenom z mýho PO boxu. Nikdo další to nemůže poslat. Ale já neposílám do žádného konkrétního PO boxu. Já prostě křičím na veřejnost, prostě tady je ten text, tady je ten text. A jeden kousíček, který pod ním je, tak jak když se podepíše pod nějakou zprávu, tak říká, že autentifikuje prostě jakoby ten kontrolní součet. No, tak ty jsi tam zašifroval hash svým soukromým, teda řekněme, to je ten přít, a ta veřejným křičecího... Že to dešifruje, což říká, že nejde, ale jde to, protože oni dešifrujou ten hash. Jako jde, ano, máš pravdu, jde to dešifrovat, ano, opravdu je to šifra, ale nešifruje se s tím celý ten text. Což by nemělo žádný smysl, protože jakoby, proč by si celý ten text prostě šifroval? Jako můžeš. No, no to je to, že to bylo. Takže dohodli jsme se, že se to dá. Můžeš. To máš vysvětlit, totiž je podpis plus ještě jakoby ochrana před změnou. Ano, tak, to, tak. Jsou tak. Dvě ale jako, to... já jsem pak stavěl, že obecně se dá dešifrovat zpráva, která byla celá zašifrovaná soukromým klučem. Jako, jo. Jako, ano. Jako nebudeš předávat jako 10 000 znaků prostě jako zašifrovaných, jako jasné, ale obecně se to... Víceméně to je jakoby, odpověď na to by byla... Prakticky ne. Jako prakticky ne, no. Prakticky je to jako nesmysl prostě. Tady jde o to, že... Ty můžeš brute forcenout, jestli ne, žádný brute force tady jako možný není. Brute force jako je úplně nesmysl v celém, celé téhle teorii. Brute forcenout můžeš cokoliv, to je vykopáváš dveře. Prakticky. Ne, to je prostě nesmysl. Takže když budeš chtít posílat zprávy šifrovaně, tak přece budeš chtít to zašifrovat celé. Když budeš posílat zprávy šifrovaně, má to jeden základní předpoklad. Každému, pro koho ta zpráva bude, když to budeš posílat jednomu člověku, tak je to OK. Mm-hmm. Jo, protože vezmeš si jeden public klíč, prostě tím public klíčem to zašifruješ, jeden člověk si to dešifruje svým soukromým klíčem. Mm-hmm. Pro každého jednoho člověka, komu tu zprávu chceš poslat šifrovaně, musíš mít jeho public klíč. Takže kdybych já měl public klíč tady těch tří v přední řadě, ale neměl už public klíč vás ostatních, tak jedinému, komu můžu poslat tu šifrovanou zprávu, jsou oni tři. Protože vám ostatním tu zprávu nemám jak poslat, prostě nemám váš klíč, takže tím pádem já vám ji nemám předat. No vracím se do modelu krabička s jednou tejpou. Přesně tak, prostě. Přesně tak, jako my se můžeme domluvit, že já vezmu tady tu krabici a já znám prostě klíče tady vás jako tři, takže tam budou nakonec vaše tři a můj prostě a když si to všichni poodlepujeme, tak vy tři to budete, tomu budete rozumět. Samozřejmě si nebudete moc sundat navzájem ty tejpy, ale... Potíž je v tom, že takhle nemůžeš šifrovat třeba, když to posíláš do veřejné konference. Ty nevíš, kdo to bude číst. Jo? Když tam chodí 10 000 lidí, ale ty z nich znáš jenom 3, tak prostě můžeš zašifrovat i ve veřejné konferenci pro 10 000 lidí, můžeš prostě zašifrovat jenom těm třem, protože nikoho jiného neznáš ten veřejný klíč. Takže jako ty to nemáš čím šifrovat. Jo? Takže jako tady je problém v tom, a to je jako velký problém, který se právě řeší u Bitcoinu a u spousty dalších takových technologií, že vlastně nemůžeš šifrovat pro nikoho. Jo, nemůžeš si říct, nevím, kdo je na konci, ale chci to pro něj zašifrovat. Taková metoda neexistuje v tomhle případě. Na to je právě jako účinnější vlastně možná ta symetrická kryptografie, kdy ty by si řekl, že to třeba nemá mít schopnost číst nikdo jiný než v té konferenci, kam toho posíláš. To znamená, do té konference bys poslal toho posla, ve kterém bude heslo. Tady bude heslo hovno kleslo a dostanou ho jenom ty lidi v té konferenci. Potom to zašifruješ symetricky, pošleš do té konference a každý, kdo si přečetl o příspěvek před tím, že heslo je hovno kleslo, tak si to dokáže rozšifrovat. To je jako OK. A jakoby každý, kdo bude koukat zvenku a neviděl ten předchozí příspěvek, jako že jste si někde předali heslo, tak to vidět nebude. Jako v praxi se dá použít, že to zahesluju a třeba SMS-kou pošlu klíč, jako čím jsem schopen prostě odbourat ze starého telefonu. Jako. Ano. Jo, já jsem se chcem zpítat, já jsem teda trochu jako zmetěný. Já jsem byl doteraz, jako žil jsem v tom, že jak něco zašifrujem soukromým klíčem, dám někomu svůj verejný klíč, tak on si to bude moct rozšifrovat.
Je to opačně, jakoby, nemotejte se u toho tady, ne, jako, ale že píží a někdo tady řekl, že vlastně podpis je to samý. Není. Ne, já se pýtám, je to takový způsob. Ale je to důležité, že, k tomu dešifrování toho hashe, to potřebuješ. Jako, jasně, ale na hash si teďka jako můžeme vysrat, jako důležité je ten princip té šifry, protože ten je jako akorát naopak použitý v tom hashi, ale to jako není nic proti ničemu. Jako důležitý je, vy musíte pochopit to, že to, co já chci, aby někdo dostal soukromně, tak já si vezmu ten jeho veřejný klíč, je to adresa toho jeho PO boxu. A jenom on od toho má, jako ten klíč, kterým se ten PO box otvírá. Takže já šifruji jeho veřejným klíčem, posílám to do toho veřejného PO boxu, který může znát úplně každý. Ale jenom ten, kdo si to tamto má právo vyzvednout, ten, kdo má ty klíče, tak ten má ten private key a tím se to odemyká. Jo, kdežto naopak to funguje u hashe, kde já to posílám ze svého PO boxu, jenom já jsem, protože mám ty klíče od toho PO boxu, tak jenom já jsem schopný to do toho PO boxu vrazit, ale potom každý už může ověřit, že jestliže to přišlo z tohohle PO boxu, tak jsem byl já ten, kdo to tam mohl dát. Ale tam to nešifruju. Kdybych to zašifroval svým jako soukromým klíčem, jako šlo by to, ale je to prostě overkill, je to zbytečné. Dobře, ale šlo by to? Šlo by to, asi teoreticky jo, ne, jako z nějaký praktický implementace. Ale já vím, že se to prakticky nepoužívá, ale... Neuvažuji nad tím, že by to šlo, sčítáme jabka s hruškama, takže nešlo. Jo, jakoby jediný, jak jde šifrovat, je veřejným klíčem druhé strany. Jediný, jak jde podepisovat, je soukromým klíčem svým. Tím si z nás dal dohlízet, protože ti nebude fungovat ten podpis, protože tam děláš toho, to je jedno, toho jako ne, prostě, to prostě nenasral jsem si do hnízda, je to PO box. Kdo má v PO boxu klíče, jakoby, kdo je schopný s ním manipulovat s obsahem PO boxu, ten má private key. Když mu někdo něco posílá, tak to posílá na veřejný PO box, on si to svým soukromým private keyem vyzvedává. Když on chce celému světu cokoliv poslat, musí použít svůj private key, aby tu zprávu byl schopný vrazit do toho PO boxu, ze které se to pošle do celého zbytku světa. Sčítáme jabka s hruškama, žádný další logiky v tom teďka nehledejte. Jsou tam, ale nehledejte. Můžu se zeptat k tomu? Takže dobře, takže vlastně ta zpráva je zašifrovaná tím veřejným klíčem příjemce, to znamená majitel toho PO boxu. Co kdyby chtěl někdo zmlatit pošťáka a tu zprávu mu vzít? Ano. Je i tak zašifrovaná pořád, aniž by se to To je přesně situace tohohle z toho. Jo, představ si, že už je to prostě jako zalepený těma ductapema, takže když jsme si to vyměňovali poprvé, už tam byla nějaký zámek, když jsme si to vyměnili po druhé, byly tam dva zámky, potom každý, kdo měl ten soukromý klíč, tak to odlepil. To, že jsme si to tady předávali takhle mezi sebou, tak když teďka přijde Radci, nebo já tady přijdu jako Eva, no, tak já to teďka jako seberu a předám s tím. Jo? Na tom jsou pořád nějaký zámky prostě. Já tady jako si to můžu dělat, co chci, to je ta Radciho brutalost. Proč? Ale prostě jakoby do krabice jsem se nedostal, prostě, i když jsem s ní tady dělal jako hrozný pičoviny. Jo? Takže jakoby tak. Proč je dobrý ten kontrolní součet teda a jaký je rozdíl proti šifře? No, šifra je samozřejmě to, že krabice je zamčená, dostane to PO boxem jenom jeden člověk, který si to může přečíst. Kolik znám PO boxu, tolik a tím lidem to můžu poslat. Dokud neznám PO boxy, teda ty public klíče, tak jim to poslat nemůžu. Naproti tomu, když to někdo pošle z nějakého konkrétního PO boxu, je to, jak kdyby tu zprávu podepsal. K tomu se vlastně používá veřejný a soukromý klíč. Vždycky ten PO box je vlastně jakoby ta identifikace toho člověka, jo? Takže veřejný klíč je na jednu stranu proto, aby vy jste mu něco adresovali, na druhou stranu je to jediná unikátní adresa, jakoby teda tady v tomhle modelu kapka s hruškama, ze kterého když vám to přijde, tak vy tomu můžete věřit. Jo? To je jakoby hrozně důležitý do budoucna. Ano, to jsme probrali i 11. Probrali jsme vlastně i 12. Ale jenom částečně. Co když je Eva Man in the Middle? Na to se jako ptal, když já si tady budu vyměňovat krabici, kterou jsem zkusil brutforcnout o Raciho a nezafungovalo to.
když si vyměňujete se tady takhle jako krabici. Takhle si vyměňujete krabici, já vám ji tady seberu a mám krabici, která je mi teda na houby. A teď, co, když vy nějakým způsobem si chcete sdílet ten veřejný klíč, nebo jakoby někde uděláte chybu a ta Eva se dostane k těm klíčům jako příliš brzo. A to je to, na co jste se tady někdo ptal, jestli já někde budu mluvit o tom, že ověřuju identitu. Tady máš svůj veřejný klíč. Tady máš ty taky svůj veřejný klíč. Jo, to je super, já jsem teďka dal ty veřejný klíče, ale já jich tady mám celou hroznou kopii, ne? Jakože já si byl tady těch veřejných klíčů teďka můžu vyjít. To je tvoje, ale to je tvoje vážný. Jo, sorry, zapomněl jsem masku. Jako teďka zrovna, když jsem vám, jako já jsem to dával jako normální pošťák, já jsem byl normálně jako hodný, já jsem nebyl Eva. Ale ve skutečnosti jsem byla Eva, která prostě jako si tady generuje klíče a má jich tady prostě úplně jako mrdy. A tím pádem já mám klíč soukromý, protože já jsem vám dal jen kousek ze svého jako. No, já jsem vám prostě... Si myslíte, že máte klíč jeden druhého, ve skutečnosti máte klíč Evy, no, který vám byl? Vy si myslíte, že jste si vyměnili klíče, jo? A přitom já jsem tam ty klíče jako vyrobil a tvářím se, že jeden klíč byl tvůj, druhý klíč byl jako tvůj, ale ve skutečnosti já je tady mám jako Eva prostě kilometr. To je, když se Eva stane pošťákem, což je jako vidět na 12. A teď, jak se to řeší? On ten klíč, jako všecko ostatní, jde nějakým způsobem jako podepsat, nebo dá se z něho odvodit, kolik v něm bylo písmenek A, kolik v něm bylo písmenek B a tak dál. A vlastně tak, jak jsem říkal, že tam jako na konci někde může být, já vám asi někde potom ukážu, jak vypadá podepsaný dokument a jak vypadá zašifrovaný dokument. Ale každopádně prostě na konci je někde nějaký podpis a ten podpis, on se v podstatě dá sdělit jako číslo. Nic jiného než číslo to vlastně ani jako není, že furt to jsou čísla, ačkoliv si tady hrajeme s krabicema a tak. A vy si navzájem můžete říct, klidně do telefonu si to můžete říct. Hele, jestliže hledáš můj veřejný klíč, tak můj veřejný klíč musí být, musí mít nějaký kontrolní součet 666. A ty mu zase řekneš, a když ty bys hledal můj veřejný klíč, tak můj veřejný klíč musí mít podpis 999. Jo? A tohle není žádná tajná informace. Jakoby vy si můžete zvednout telefon, říct si to, vy si to můžete poslat na IRCčku, vy si to můžete prostě poslat SMSkou, je to prostě pár znakový prostě identifikátor, který je jako jednoznačný identifikátor toho klíče. A potom někde, kde si ta druhá strana ten svůj klíč jako vyzvedne, to už je jedno, můžete si ho někde poslat emailem, může si ho stáhnout z netu, může být na webové stránce, prostě může být kdekoliv, já vám ukážu, jak to vypadá. Tak už je potom jako jasný, že ten klíč je opravdu ten, který si máte vyzvedat. Podíváte na moje info. Aha, ono se to... Cože? Chytrý PowerPoint. Byl můj term. OK, tak tady na chvíli omezíme PowerPointu. Pole působu. Aha. Musí ho zastavit. Pořád je chytřejší než já. Super. Tak, když se podíváte jako na moje info, já vám to potom ukážu na Raciho info, protože to už je háknutý. Tak jo, tak můžete se podívat, že tady někde říkám, že Jirce, který má Facebook, kde je to? Tady. Kde to vidíš? Pod níž kousek ještě. Moc, sorry. Níž. Pod tím všetkými kontaktami. Níž a takový řádek samozřejmě. Ještě úplně. Už si na něm skoro. Jo, tady. Tady říkám, že fingerprint toho klíče má vypadat nějak takhle. Dokud prostě nenajdete nějaký řetězec, který sedí tady tomuhle číslu, na to vám pomáhají program, tak ten řetězec prostě není můj klíč. Můj klíč jinak ve skutečnosti vypadá takhle. Tohle slovo, odtud začíná ten klíč.
jako pokračuje. A tady je ten klíč podepsaný. A je řečeno, že když tady tohle je ten kontrolní součet, co jsem vám říkal. To je ten podpis a to je to, co jasně identifikuje, kolik A, kolik B a kolik stránek to vlastně ve skutečnosti mělo. Jo, takže tohle je ten samotný text. A že ho tam je. 4000 blablabla a plus je v tom vložená ještě fotka. Tak. Jo, takže až po sebe ten text a tady to říká, že odsud až tam dole po tu hrůznost je to podepsaný. Jo, tohle je ten samotný podpis. Tím fingerprintem, který máš. A když si vezmeš tady tenhle ten samotný text, importuješ ho do nějakého programu, to vám vlastně můžu ukázat taky. Chci se tady chvíli budete koukat na moje emaily, ale... Ten text je podepsaný svým privátním klíčem? Jo. Teď jsi říkal, že jsi to nepoužíval. Je to samo sebou podepsaný. Já jsem trošku zmatený, jakože bych chtěl. Vysvětlím později. Každopádně tady jsou nějaký klíče, které já mám naimportovaný, co lidi, kterým to teďka ukazuju, asi budou mít hroznou radost. Každopádně tohle je ten můj klíč. A když já se tady podívám na key properties, tak uvidíte, že ten klíč patří těmhle s těm identitám, těmhle s těm emailům a tak. A uvidíte, že fingerprint je takovejhle. Jo, takže začíná 08 EA a končí 7940. A když se podíváme zpátky tady na tu stránku, kde je někde ten fingerprint, tak by měl končit 7940 8A bla bla bla. Jo, takže jakoby víte, že v momentě, kdy jste si našli ten můj klíč někde na public serveru, což můžete tak mimochodem udělat třeba takhle a napíšete můj email. Třeba, to je můj gmailový email. Po chvíli bude, aha, možná nemám. On ho možná nedokáže už znova najít, protože já už ho mám. Takže... No a našel by to ten klíč a zeptal by se ho, chcete ho importovat a řekl by, pokud ho chcete importovat, tak jeho fingerprint bude vypadat takhle. Je to ten fingerprint, který očekáváte a jakoby Eva s... nebo teda to... A s B si někde vyměnili prostě tohle z tému klíč a uvidí, že to jako sedí. Jinak proč to má raci háknutý, když se podíváte do members, a už to tak má asi rok. A jsi to neřešil? Jo, za to my jsme to řešili. Tady má raci svůj veřejný klíč, který když dáte na jakýkoliv server, tak raci by se k němu měl být schopný připojit svým soukromým klíčem. Ve skutečnosti je to jako můj abětíkův klíč, takže kamkoliv vrazíte tenhle ten řetězec, to je jakoby public klíč, takže kdokoliv, kdekoliv použije tenhle ten public klíč, tak já s embargem to budem schopni přečíst, ale raci ne. Jediné, co jsme na tom změnili, je to, že tady je jako napsáno raci trezor, což je jenom jako text, který jsme si mohli vygenerovat my, a celý tady ten zbytek je prostě jako náš klíč, takže jako doufám, že to raci máš třeba někde importovaný na serverech nebo tak. Jo, a myšlenka taková, že tady ta wiki, já ji můžu normálně takhle změnit, že jo. Takže když tady jako udělám login, hlavně to ta veřejná část, kterou normálně... To je ale jedno, jakože důležitý je, že já teďka jako proklu... Důležitý je, že to server, na který jsi přišel všude, má implementovat dobře. Jo, takže když to teďka jako takhle uložím, tak tady jako vždycky bude prostě nějaký můj text, prostě já jsem si tam mohl napsat cokoliv. To samé já samozřejmě můžu udělat tady na té své stránce taky, že jo. Já si tady můžu poměnit třeba jakoby ten kontrolní součet, můžu tam napsat něco jiného, můžu poeditovat tady ten nesmysl, jako jen tak mimochodem, proto já tam mám jako link z nějaké externí adresy, aby tam byl ještě jako jiný třetí zdroj toho klíče a tak. Můžu to změnit, jenomže potom nebudou fungovat všechny ty kontrolní součty a tak. Prostě vy si ten můj klíč vlastně nikdy neimportujete, pokud tomu budete rozumět. A to je právě hrozně důležitý,
vím, že jste se možná teďka jako zasekali na tom, že jste možná z toho něco nepochopili, že jste se něco někde ztratili. Jako pro mě je tato přednáška důležitá ve dvou věcech. První, že musíte pochopit, proč je veřejný klíč, ta adresa toho PO boxu jakoby, a proč je soukromý klíč, což jsou ty klíče, kdy do toho PO boxu můžu něco strkat nebo z něho něco vyndávat. A druhá věc je, že v momentě, kdy nebudete rozumět tady těm principům, kdy se používá veřejný klíč, kdy se používá soukromý klíč a jakým způsobem se šíří klíče mezi sebou a jakým způsobem můžete ověřit, že se bavíte s tím konkrétním člověkem a že máte v ruce ten opravdu konkrétní klíč, tak je strašně jednoduchý vás na tom blockchainu nebo kdekoliv jako obrat. Tak jak já jsem vám teďka ukazoval, že jsem na té wiki prostě s Bětíkem, že jsme změnili jeho klíč, který každý, kdo by si ho dal někam na server, tak kdybychom na ten server najednou mohli, kdežto Raci by tam nemohl. Tak to je vlastně krádež. A já díky tomu, že jsem jenom věděl, jak to funguje, a že on to nevěděl a neměl to jako pohlídaný na tom webu, tak já jsem vlastně udělal strašlivou díru. On mě teďka vlastně dobrovolně, jenom kvůli tomu, že nevěděl, co dělá, tak mě pustil prostě na všechny servery, kde by se to použilo. Jo, stejně tak, když tady jsou třeba QR kódy, jako nemluví o tom, že v tom QR kódu může být prostě nějaký svinstvo, který jako vám zavěruje telefon nebo vás přesměruje na nějaký stránky jako Vykuřmi čuráka a spol, pardon, to jsem nechtěl navrát znám. Tak vy nevíte, že když tady někdo vygeneroval nějaký nesmyslný obrázky, takže to byl opravdu overdrive a že budete platit Bitcoin nebo Litecoin prostě. Vy nevíte, že tato to je adresa Litecoinu Labky, prostě jako kterou můžete přispět prostě. Jak to víte je teď? Kvůli tomu, že já jsem na to dal razítko a podepsal jsem to. Dal jsem na to razítko a podepsal jsem to. To je můj secret key, to, co jsem teďka já tady použil na tom. Protože jenom já mám razítko a jenom já mám svůj podpis. Jo? Vy si to teďka jako nemůžete jinak ověřit, než to, že já vám tady ukážu, že to razítko jako opravdu mám někde prostě ve batohu. Můžu ho teďka hledat, prostě mám. A to je jediná možnost, jak jako si můžete nenapálit prostě, jo? Tohle je teďka můj secret key, já vám tady jako ukazuju, mám secret key, jako můžu na to dát znova razítko mým secret keyem. Jo? A dokud to takhle ověření nebude, tak je to úplně stejný jako to, že měl Raci prostě jako vy na svých stránkách prostě nějaký klíč, který mohl patřit komukoliv, mohl být změněný jakkoliv a mohl být nebezpečný jakýmkoliv způsobem. A to je strašně důležitý, proto jako si myslím, že chápat koncepty až od level 3, jako kde mě to stojí, jaký poplatky a jako cokoliv dalšího, což je jako boží, ale prostě někde vás okrade. A to je dost jako pravděpodobný a myslím si, že se to docela děje. Další věc, která je jako by strašně důležitá, proč to musíte chápat, protože ta krabice má teda jako vždycky dvě části na to, aby šla otevřít. Jedna z nich je ten soukromý klíč. Druhá z nich je ten jako veřejný klíč, to je spíš na to, aby jako s tím mohli manipulovat ti ostatní. A teď, kde se to používá jako úplně nejjednodušeji v Bitcoinu, respektive v blockchainu s aplikací na Bitcoin, je to, že máte peněženku. Ta peněženka, když to zase sčítám teďka jabka s hruškama, takže jako ano, vím, že jsou tam nějaké hashy a funguje to jinak, ale ta peněženka není nic jiného, než to, že jste někam vystavili svůj veřejný klíč a říkáte, jakákoliv zpráva, která mi přijde na tenhle veřejný klíč a bude v ní napsáno posílám ti tolik a tolik bitcoinů, a spadne mě do peněženky, kde já svým soukromým klíčem si ty bitcoiny budu schopný vyzvednout. Jenom pomocí svého soukromého klíče ty bitcoiny jste jako schopni utratit. Jo, a teď, co se vám jako typicky stane, pokud se vám to ještě nikdy nestalo, tak vám garantuju, že se vám to jednou stane a doufejte, že tam nebudete mít 5 bitcoinů na té peněžence, ztratíte soukromý klíč. To se vám stane z 99%, ví se to, stává se to jako každému, stane se to i tady u té základní aplikace, kde to s penězma nemá nic společného, to buďte rádi, že se vám to stalo tam, nebo si vám to stane s peněženkou. Prostě si vygenerujete peněženku, budete si pamatovat, že je tam napsáno nebudu používat nebezpečný heslo a
ono vám to vygeneruje nějaký ty řetězce, vy začnete někam platit, někdo vám začne posílat nějaký peníze, všechno je píči krýmy a potom přijdete za půl roku a zjistíte, že jste buď zapomněli to heslo, anebo že jste ztratili celou tu peněženku jako nějaký soubor. To, že se to stává, všichni vědí, proto už dneska, kromě toho, že musíte znát heslo, to prostě znát musíte, když zapomněte heslo, tak prostě hold, máte smůlu, tak na to, abyste vygenerovali všechno okolo, ten, jako, aby se z toho hesla stal ten soukromý klíč, tak je tam takových většinou těch 12 slov. Tomu se říká, jako, to je naopak reverzní funkce, tam právě dokážete říct, že z čísla 50 dokážete odvodit, že to bylo 10x5, za pomocí tohodle a toho vašeho hesla vám to zpátky vygeneruje do peněženku. Jo, protože to se prostě ví. Jako mně osobně se stalo xkrát, že jsem ztratil svůj jako soukromý klíč a prostě blbý je, když už je někde na internetu, všichni vědějí, že vám na tuhle peněženku mají platit, oni vám na ně všichni platí, protože jim poskytujete super služby prostě, akorát jako vy si to nemůžete prostě vyzvednout. Jo, a to se vám stane... Nerozumím jenom fyzicky, když mám prostě tu peněženku nainstalovanou a ten stroj prostě se zničí, tak s ním nestalo. No, tak je to úplně stejný, no. Jak tady tam je zapsané někde nějaký? Tak to máš tam klíčový, tak si za vodou. No. Pokud máš, musíš buď znát těch 12 slov, který v kombinaci... No to myslím, jako že prostě ten stroj, tak jako to vytáhnu kdykoliv z toho, ne systému. Ano, těch slov to dokážeš jako... No, tady mám privátní klíč. Nebo přijde o to, jak se řeší takové, jako ti lidé zničili počítač a na hardisku měli bitcoiny, tak to znamená co? Je zapomněný ten privátní? Že si nepamětali privátní. Jo, co to bude o privátní, tak jak říká, je to privátní. buď ztratím lístek, je tam napsané, nebo zničím počítač, jestli tam napsané počítači. Pozor, akorát, že těch 12 slov není ten privátní klíč, jo? Ten se z toho teprve vypočítává, ten že těch 12 slov je jenom takový jako start, ze kterého se pak ty privátní klíče generují. Musíš znát, jako peněženku použil a těch 12 slov. To je terminologie, řekněme, jo. 12 slov a heslo je dohromady peněženka v podstatě, jako když to vezmu... Ten název té peněženky, nebo ne? To je, těch 12 slov se v peněžence převede na číslo a z toho se pak generují ty jednotlivé privátní klíče. Jo? Takže dokud máš to slovo, tak si je schopen znova, vlastně jako ta peněženka si je znova vygeneruje ty samé, co dělá, než si ji smazal. Takže obecně si buď budeš pamatit privátní klíč, což je dohy, alebo těch 16 nebo 12 prostě slov. Jasně, že to není bezpečné. Jedno z toho musíš vědět. Ale zase... Už a privátní klíč už 12 slov, no ten vypadá jinak. Ten vypadá... Ten je, to je house numero nějaké. Jo, ten je uvnitř, ten většinou, jako s ním nepracuješ nijak. Jo. Ještě to bývá tak, že v té peněžence máš vlastně více adres. Každá adresa má svůj privátní klíč, takže bys musel zapisovat těch privátních klíčů hafo. A pokud mám těch 12 slov, tak se sekretářou všechny prostě, které jsem pod tím vlastně založil. Já jenom jako, jak musím, protože celou dostanou na to bezpečnosti jako toho, takže je 12 slov je prostě věc, kterou si mám jako vyrýt prostě do plakových dveří někam. Ještě to bývá v některých peněženkách, takže k tomu ještě úplně dvere, dvere, nedvere. No, ne, tak. Ještě to bývá v některých peněženkách, že k tomu je ještě heslo a ty potřebuješ ještě 12 slov plus to heslo ještě, protože to se zkombinuje a teprve pak se to z toho generuje. Jo, ale to má trezor, myslím, a tak, ale není to nutně. Dobré je to právě teďka jenom si to ukazovat Tomášovi, jako když má někdo, sice nikdo to skoro nepoužívá v rámci bezpečnosti, ale cold storage, jakoby klasická vlastně paper wallet, kde je soukromý a veřejný klíč zároveň, to znamená, že je to offline, ale když se k tomu někdo dostane, tak má plné právo s tím zacházet. No jasně, to má to, kolovat, se na to, někdo to má tu výhodu, že jakoby si to můžeš uložit do trezoru a po 5 letech to vyndat a nemusíš si nic pamatovat prostě, ale jako na jedné straně máš prostě, kam se ty kojiny posílali, to klidně můžeš to nechat kolovat po internetu, ale na druhé straně máš vždycky hlavně to heslo, že jo, takže i za 5 let, když bys ztratil všechny soubory, zapomněl všechno, tak prostě v trezoru ti leží prostě takováhle karta, na které je zároveň napsaný, jak tu kartu dekryptovat. Jinak poprosím teda o obrázek 13, protože ještě jako jsem úplně neskončil s těma základama a slibuju, že tohle už je v podstatě jakoby možná asi... Jo, tohle už je poslední, já jsem přeskočil až vlastně na obrázek 14, kdy jsem jako začal mluvit už o aplikacích na blockchainu, respektive na bitcoinech. Ale jedna z věcí, na kterou se tady ptalo jako od minula docela dost lidí, pamatujete si, že ten Lightning byl definovaný tak, že jsou to v podstatě spoustu nodů Alice, Bob, Klára, blablabla, a že ti si tak jako nějak posílají peníze. A bylo tam, v jeden moment tam bylo řečeno, že když Alice něco pošle Bobovi, ale potom se nějak nedomluví na podmínkách
jako dalších, já nevím, Alice si koupí prostě žehličku, ta žehlička nežehlí, a tak místo, aby, a ona ale už jako říká, tak já ti za ní zaplatím, jenom ještě vyzkouším, jestli to žehlí, zjistí, že to nežehlí a chce vzít tu transakci zpátky, chce říct, že prostě ta žehlička nežehlila, já prostě ti ty peníze za to nedám. V té klasické kryptografii to už je jako aplikovaná verze na tom Lightningu, nebo respektive na těch chytrých skriptech, kterými se to dá ty transakce jakoby nějak popisovat. A jinak ale říká se tomu revokační certifikát nebo revokační transakce. Čemu je důležitá? Já mám svůj soukromý klíč a svůj veřejný klíč. Ten veřejný klíč může být vystavený na 1000 milionech míst, kam já se třeba ani nedostanu. Já ho třeba pošlu do novin jako inzerát prostě, a co já udělám s tím, že už byl v novinách vytištěný, já už ho nejsem schopný dát pryč. Jo? A pro mě je to dobrý, já jsem rád, když ten klíč je jako všude, dokud k němu mám ten soukromý klíč. Ale co se stane, když jako, jasně, Eva přišla na to, že komunikaci jako man in the middle neukradne, že protože tomu nerozumí, že klíče nedokáže podvrhnout, protože jí prostě nikdo nevěří, že je pošťák, protože prostě ta maska jí za tolik nesluší. A s tím, že jako nemůže tu komunikaci ani pozměnit, protože ta komunikace je jako podepsaná a jakoby nějak autentifikovaná, že jako jo. Tak jakou má poslední možnost? Jako, protože Eva není úplně blbá a je dobrý reverse engineer a, nebo to, jak se to říká, social engineer, na věc je mladá a má jí sebou. Tak prostě co, no, tak svede Boba a začne s ním chodit, protože jí strašně zajímá, co Bobovi píše Alice, prostě tak to za pár nocí touhy a jak to tam je, pod vecem všechno, o čem to asi sníš, tak to za to, že jo, to za to jako stojí prostě. No tak začala chodit s Bobem, jako našla, kde má Bob trezor, šlo hlavně jeho soukromý klíč z trezoru prostě, a potom s Bobem přestala chodit a od té doby si může vesele číst prostě jakoby komunikace mezi Alicí a Bobem. Může je pozměňovat, může s nimi dělat, co chce. A co s tím? Bob na tom časem přijde, protože se podívá do trezoru a zjistí, že ten klíč tam není. A jediný, jako, kdo měl poslední dobu přístup k trezoru, byla Eva, tak mu to okamžitě dojde. A co má dělat? Teďka jako ten jeho veřejný klíč je všude prostě, ale ten soukromý klíč je prozrazený, nebo ho ztratil, nebo něco takového. Když se ten klíč generuje, zároveň chytřejší programy udělají to, že říkají, vygeneruj si k tomu takzvaný revokační, oni tomu říkají certifikát revokační klíč, ve skutečnosti je to zpráva, ve které je napsáno, v téhle podepsané zprávě je napsáno, že jakákoliv další transakce s klíčem, který má hash nebo fingerprint takovej a takovej, je zbytečná. Nepoužívejte už dál klíče s fingerprintem takovým a takovým. Veřejný klíč pro fingerprint takový a makový je prostě zbytečný, byl prozrazen, byl zničen, byl prostě znehodnocen. Jo? Takže tohle si jako vygenerujete. Pokud byl Bob jako chytrej, tak to měl na jiném místě než svůj soukromý klíč. Teoreticky to jako mít vůbec nemusel, jako není potřeba to generovat, třeba právě embargo si to nevygeneroval a teďka jako na internetu visejí jeho veřejný klíček, který už nemá soukromý klíče, já jsem se mu na něj zkrát pokoušel poslat email a že mi potom řekl, že nedokáže z toho internetu sundat, protože ztratil i ty revokační klíče. Takže prostě někde visí jeho email a kdokoliv, kdo mu napíše, tak mu to sice přijde do pošty, ale on si to prostě nepřečte. A nedokáže to stáhnout zpátky, takže k tomu je jako revokační certifikát a to má jako jednu velikou výhodu, že v momentě, kdy já ho vyšlu, tak jakoby ostatní strany, které to zaznamenají, tak vědějí, že už prostě tohle to nemají používat, tyhle ty klíče, většinou třeba v tom, co jsem vám ukazoval, ten software, který já používám na podepsání e-mailu a tak, tak ten, když jako takovouhle věc zaznamená, když se synchronizuje proti tý serveru, kde ta revokace jako se objevila, tak ty klíče prostě zešednou a nemůžete s nimi šifrovat a podepisovat a tak. Jako ono to není destruktivní, jako já samozřejmě nespálím všechny stránky v novinách, kde ten klíč vyšel a tak. Prostě když se to někdo nedozví se to, jo, ale je to aspoň jedna jako z metod, jak prostě potenciálně se zbavit prostě klíčů, které už jako jsou kompromitované nebo tak. Jinak někdy ke konci 20. století, na počátku 21. pokud se nepletu, tak se objevila zajímavá jako bezpečnostní
fičurka, která jako s tím má něco co dočinění. Týká se to hlavně takové tak okamžité komunikace typu jako HTTPS, teda jako TSL, SSL layer, kdy NSA, tedy No Such Agency, což je taková jako neexistující agentura, která vůbec nesleduje vaše e-maily, a vůbec by se nechtěli podívat, co je v nich vevnitř a to, a nejsou na to celý horcí, tak oni dlouho sbírali data. A protože v 90. letech, v 80. letech, v 70. letech se prostě nepoužívaly tak silné šifry a tak dokonalé šifry jako třeba dneska. A jak ty šifry zastarávají a výpočetní výkon jde jako extrémně nahoru, tak když se někdo nazbíral jako, já nevím, konec 20. století prostě zašifrovaného textu, tak v 21. století už třeba nebyl až z takový problém ten zašifrovaný text rozšifrovat. Našly se chyby v tom, jak to bylo zašifrovaný a tak. Takže v současné době u takových jako hodně živých komunikačních metod tak se dělá to, že tím Diffie-Hellmannovou výměnou, tou krabicí, která jako chodí tam a zpátky, aniž by byla kdykoliv odepřená, tak se jednou za čas domluví nový klíč. Vy to ani nevíte, je to nějaká odvození na z toho původního klíče, jsou tam nějaké jako metody, OK, sčítáme jabka s hruškama, takže je vám jako jedno, co tím vlastně tou krabicí jde, ale tou krabicí ve skutečnosti jde, aniž by si uživatel čehokoliv všimnul, vyměňujem klíče. Je to kvůli tomu, že když jakoby ty data někdo sbírá, tak jenom, a ten klíč se vyměňuje každých 10 minut, a on potom už má dost výpočetně silnou mašinu o 10 let později, aby ty data dešifroval, tak on musí každých 10 minut dešifrovat zvlášť. Pro každých 10 minut si musí najít znova klíč. Takže pokud jako se někdy prozradí jako jeden klíč, tak tím jedním klíčem nejde otevřít celá vaše minulá komunikace. V blockchainu je tohle podobně, nebo v Bitcoinu je podobný princip, který je tam teda z trošku jiného důvodu, ale jako má to podobnou logiku, že tam jde o to, že z jednoho soukromého klíče jste schopni vygenerovat v podstatě nekonečně mnoho, ono je to teda množina konečná, ale v podstatě nekonečně mnoho klíčů veřejných. Jo, prostě spoustu veřejných klíčů můžete udělat z jednoho klíče soukromého. To jsou vlastně, když to sčítáme s hruškama, tak to jsou vaše adresy na blockchainu. A jako není dobrý jednu adresu používat dvakrát, proč byste to měli dělat? Jako samozřejmě, když jsou drahý poplatky, tak je lepší, aby vám to všechno padalo na jedno místo. Ale obecně není dobrý jeden seed, jo? Jako jeden soukromý klíč, ale prostě proč dávat všude stejný prostě jako tu veřejnou adresu? Prostě té veřejné adresy nikdo nepozná, co je ta soukromá adresa, ale důležité je, že na tu soukromou adresu to padá furt na stejnou. Jo, takže je jako dobrý těch veřejných klíčů dávat 1000, oni stejně všechny berou do jednoho PO boxu. Prostě jako stejně to otevřete všechno jako jedním soukromým klíčem. To dělají vlastně i peněženky kryptoměnové, že to po každé transakci mění. Je to do toho samého. Jestli jsem dobře slyšel, tak si řadil, že to samé, co privátnímu více veřejný. To si myslím, že ne, že každá adresa je prostě znova dvojice privátní veřejný. No, to fakt? Já ty čeště taky rozlišel, no. Já jsem si jako pravděl. Takže jsou vyměnit svůj. Okay. Já si myslím, že právě ty peněženky fungují trošku jinak, že ty si všechny tam stále vybehávají nové adresy, ale tebe k tomu nikdy nedá soukromý klíč. Takže prostě ty jistky reálně, ty reálně nemáš. Hej, Piži, můžu teda, jestli umíš tady tu logiku toho, jak se vyrábí pořád nový adresy peněženek prostě k soukromému klíči, tak můžeš to tady, nebo jako, abych v jedné peněžence přijímal všechny ty veřejné, které si vygenerují, tak to funguje. Jestli můžu poprosit sem, a jestli to není základní princip je ten, že dneska už teda, že máte takzvaný ten seed, což je těch 12 slov, a peněženka, to je nějaké výchozí číslo, ono se to převede na numero v té peněžence a ona z toho čísla, to je startovní bod, ze kterého ona pak generuje další a další ty privátní klíče, nebo ty dvojice privátní veřejný klíč, přičemž ten veřejný klíč je v podstatě svým způsobem ta bitcoinová adresa, je to nějakým způsobem zahešovaný ten veřejný klíč. Takže vlastně proto například ty moderní peněženky pokaždé, když přijmete platbu, tak ona vygeneruje novou adresu, kterou zase máte rozdávat, což je další dvojice, zase veřejný a privátní. A proto si musíte schovat ten seed, protože v případě, že přijdete o tu peněženku, tak stačí ten seed, znova ten výchozí bod a ona z něho dokáže vypočítat znova ty samé dvojice veřejných a privátních klíčů, které jste tam měli.
Jo, plus to funguje tak, že třeba, když teda máte, když byste smazali peněženku, pustili si novou, zadáte tam ten seed, tak ona bude procházet, bude se dívat do blockchainu, bude generovat si ty nové nebo ty staré vlastně dvojice a bude se dívat do blockchainu, jestli už tam někdy něco přišlo. A proto to dělá tak dlouho, až zjistí, že to, co už teď vygenerovala v blockchainu, nebylo použito, tak vlastně ví, že už vygenerovala všechny ty, které se tam asi předtím měly, protože na těch dalších už nic není. No, jako normální to... písičko jim jako takhle třeba celý Bitcoin generoval dlouho. Jako. Strašně záležitý by ti to si hovalo. Celý Bitcoin, teď nevím, ale asi... Smažu to prostě tu Bitcoin peněženku a on vlastně teďka musí projít úplně vlastně celou tu historii toho Bitcoinu. Ano, ale ona už se pak ptá takového toho nodu, ke kterému je připojená, už se ptá ty konkrétní adresy, no ona nemusí procházet všechno. A ty adresy z nich, z těch 12 si už vlastně ví, jak vygenerovala adresy předtím, nebo? Tak, z toho seedu, z těch 12 slov, ona jo, si generuje znova stejným výpočtem jako předtím, jako když měl poprvé, než jsi jo, takže ona úplně stejně od začátku vydává jako stejné a vlastně ty pak hledá a pak vždycky třeba byla poslední a tím stopne takhle, jo, takže jako to je... Může být z toho průsef ten, že vlastně můžete mít situaci, kdy tam máte právě díru v těch adresách, kde nic nebylo a pak jste použili až nějakou další a pak, když ta peněženka jí znova, tak ona nedojde až na ten konec, protože neví, že tam má to okno, které musí přeskočit. Ona zjistí, že už tam nic není, jo, a zastaví se. Jako, a jde popíchnout jako jsou na to nějaké, ale nevím přesně, jo, jako předpokládám, že jo. Jo, takže a ještě teda, jenom se vrátit, když využijeme, teda vlastně celý tady ten proces toho privátních veřejných klíčů, ta spojitost s tou krabicí jako dvěma páskami. Jakože tam předtím je ten model, jakože já to vezmu, použiju jak kdyby veřejný klíč, zakodu, tak bych to chápal s dvěma páskami, to zakodu, no to někam dorazí, tam to vlastně já zakodu tím privátním, vrátí se to, ten člověk to opustí ten klíč a mi to dobře přijde a pak to se dostanu, nebo to jsou úplně. Úplně ten začátek, co bylo jako to první, jak on tam nalepí pásku, jde to vedle, ten tam nalepí pásku, vrátí mu to a takhle si to párkrát vymění, to byl princip, jak si na začátku v podstatě řekněme předají nějaké heslo jenom, aniž by šlo kdykoliv otevřeně, jo? Že ten první člověk tam dá to svoje soukromé, teda svůj veřejným klíčem to zašifruje, tudíž to je zašifrovaně, ten protějšek to nemůže odšifrovat, protože nemá ten jeho, ale může tam plásnout ten svůj klíč zase. A ten dá na to teda jako? Jo, ten oni nejsou přes sebe, no. Oni jsou vedle sebe. Vedle sebe, ale jdou odebrat. Takže člověk, když použije teda tu moji adresu veřejnou, dejme tomu, tak na to nalepí nějakou informaci, jo. Pak to přijde teda ke mně, nebo... Jo, pak to přijde zpátky ke mně, nebo... peněženky to kontaktuje, nebo něco, nebo někdo to dostane tu odezvu. Jako představ si to znovu jako tu krabici, takže já to zalepím svým zámkem, pošlu ti to, ty to zalepíš svým zámkem, nic nikdo neodebírá. Ty mi to vrátíš zpátky, já sundám svůj zámek, prostě pošlu to zpátky, krabice je furt zamčená, i když jenom jedním zámkem, ty sundáš svůj zámek, krabice je v ten moment otevřená. Takže je to prostě tak, jak kdo použije tu veřejnou, tak vlastně na něj nalepí tu informaci, ale předtím, než se k tomu dostanu, tak to přejde přes země, tam se to potvrdí zpátky, vymaže se tak, kdyby ten jeho klíč. No, ty tohle z toho ve skutečnosti nikdy neuvidíš. Ale děje se ta operace pokaždé jako? Jako jo, děje se ta operace typicky v takových těch chytřejších protokolech, ona je to v podstatě celý, ta kryptografická výměna je postavená na několika těch krocích. Jako většinou ten první krok je nějakým, jako v těch chytřejších protokolech, typu HTTPS. Typicky je to, jako, že si vyměníte tady ten, jako, tady tu informaci, tím si řeknete, že strana A a ví, kdo je strana B a ty už spolu potom můžou komunikovat nějak jako daleko míň nákladně, musí si to prostě posílat tam a zpátky, nemusí už potom posílat velký, těžký šifry, který trvají strašně moc času, prostě oni si takhle otevřou si bezpečný kanál, navzájem se takhle jako identifikujou a tak. Je to, jako v podstatě já jsem to odpřednášel blbě, protože jsem tuhle součást jako s krabicí ještě nikdy nepřednášel, takže jako bylo to poněkud matoucí. Je to v podstatě doplněk a využití toho soukromého a veřejného klíče, jak prostě vlastně nemuset po každý používat ty strašně brutální šifry. Jako jinak jde o to, že principiálně je tam vždycky jenom ten jeden zámek, to je ta adresa toho PO boxu a klíče k tomu PO boxu. Prostě klíče od toho PO boxu má jen ten, kdo má ten secret key a když to posílám na PO box, tak si to může vyzvednout jeden konkrétní člověk. Když to do PO boxu vloží jenom jeden člověk, tak seš jasně schopný identifikovat, kdo to tam dal, ale vyzvednout si to může každý.
prostě. Jo, to je ten základní princip, jako příště, až to budu přednášet, tak vlastně překreslím tu přednášku, krabice bude až další krok. Já jsem s ním bohužel začal jako s prvním krokem, tam je jako domluvení toho PO boxu. Domluvení adresy toho, jakou ve skutečnosti adresu má ten PO box, tak právě dojdete tím, že si vyměňujete tu krabici, která není nikdy odemknutá, tím pádem to nikdo nemůže změnit, nikdo to nemůže ukrást, tím se domluvíte, jakou adresu má ten PO box, kam se to dá, má posílat, jo? Takže ono je to naopak. Nejdřív se vlastně definuje jakoby ten PO box a potom vlastně teprve se začne vyměňovat přes to. Jo, to právě to v té první části to bylo takhle a v druhé už to působilo jak e-mail, jako jo. Ty ťahy s tou krabicí jako se potom nepoužívají, když už si s někým komunikuješ, to je jenom původní úplně navázání nějaké té komunikace, kdy oni si domluví nějaké parametry, řekněme, bezpečným způsobem, aby došlo zašifrovaně, ale pak už ta komunikace, posílání mailu a tak dále už se děje jako jednodušeji, to je jenom jo, úvodní. Je. No, jeden z důvodů, jsou dva takový základní rozdíly, kdy je asymetrická kryptografie strašný overkill. Jeden už vlastně naznačil tam pán pod kamerou, to je to, když já chci oslovit širokou veřejnost. V ten moment já nemůžu použít asymetrickou kryptografii, protože já musím znát PO boxy všech příjemců, který to mají dostat. Jo, jako samozřejmě můžu tu zprávu zašifrovat pro jednoho, pro 10, pro 100 lidí, ale vždycky musím znát jejich PO box. To znamená, nemůžu jen tak zašifrovat něčím zprávu a nechat ji někde ležet a jako každý, kdo dostane nějaký heslo, tak si ji přečte. Prostě to nejde. Na to je právě lepší ta symetrická kryptografie a tam je to lepší třeba v případě, že mám disk tak jako raci plný porna a ten disk prostě nechci... Jasně, jako všichni máme disk plný porna. To z tebe je porno. Ne, já nevím, já nevím. Vědí vždycky, jo. No, Milouš. Ultra HD. Právě, Ultra HD, dětský porno. Tak představte si, že ho mám na disku a ten disk leží u mě doma jako na stole a nechci, aby si ho přečetla maminka s tatínkem, protože si myslím, že oni porno v životě neviděli. Ale naproti tomu to chci dát kamarádovi, takže Raci to chce předat Bětíkovi. Takže Raci je Alice, Bětík je Bětík, to znamená B. A tam je jako daleko jednodušší, aby to bylo zašifrovaný symetricky, protože on řekne, že heslo je hovno kleslo a každý, kdo ten disk dostane a slyšel, že heslo je hovno kleslo, tak si ten disk může jako pustit a bude mít dětský porno v HDčku. Ale tohle z toho jako je ještě druhá věc, protože jako ten příjemce si nemusí vytvářet žádný soukromý klíč, já to dopředu nemusím připravovat na to, aby to bylo šifrovaný pro ten jeho soukromý klíč. Prostě tohle z toho tam celý není potřeba. Prostě stačí, když předám jedno slovo, hovno kleslo prostě, a on si to jako přečte. Další věc, kdy je to jako strašně fatální a ve skutečnosti, protože tady sčítáme jabka s hruškama, tak já jsem o tom tady jako úplně nemluvil a je to jako netriviální, ale ani při takové věci, jako když si vyměňujete emaily a tak, tak se ta asymetrická kryptografie nepoužívá furt. Používá se vlastně jenom ta krabice, kterou se domluví potom nějaký symetrický heslo. Ve skutečnosti oni tu krabici jako si tak dlouho vyměňují, až se domluví, že oba vědí, co je v té krabici. A v té krabici je potom už napsáno jenom to hovno kleslo. A ve tím hovno kleslo se potom šifruje každý jednotlivý písmeno v tom samotném textu. Důvod je takovej, že aby to celý fungovalo, jakoby tak, já nenásobím celý ten dokument, jako jak jsem říkal, že je tam 5x10 a to je 50, tak já nenásobím celý ten dokument 5x10, to by bylo strašně jednoduchý jako na to přijít. Jde o to, že já každý jednotlivý písmenko toho textu vynásobím jako 5x10, takže prostě jako jde o to, že k každému jednomu písmenku, který je jako jeden bit, tak nebo tam něco, tak já k němu přidám svůj klíč. A ten klíč, jako když jste ho viděli, jak je strašně dlouhý, jako na té obrazovce, tak ten klíč prostě jako x násobně násobí prostě ten text, který já posílám. Takže kdybych já chtěl poslat jako
já nevím, 10 bytů prostě, teda 10 bitů nějakého textu, tak ten text nakonec, jako blbý hello world, může fakt být obrovský. Jako může mít, já nevím, čtvrt mega, nebo tak něco prostě. Jo, takže kdybych tím zašifroval HD video, který samo o sobě bude mít giga, tak to konečný zašifrovaný video by mělo třeba, já nevím, 4 tera. Jo, což jako je samozřejmě strašně neúčinný a proto se dělá to, že vlastně tam probíhají takový ty jako optimalizace typu já si to vyměním asymetricky strašně složitě a strašně nákladně a potom už dál to šifruju symetricky, protože už vím, že jsme se domluvili na tom heslu prostě. Je to v podstatě, jak jsi říkal, že pošleš jako samotnou zprávu jedním poslem a druhým poslem pošlu to heslo, tak ta asymetrická kryptografie se většinou použije jako ten druhý posel. Ten, který jako jde s tím heslem, tak tam je jako ta krabice, která je pokaždé zalepená a tak, ale nakonec jako je tam poměrně jednoduchý slovo, který to odemkne celý prostě. Jo, jinak by to bylo strašně náročný. Jinak důležitý je, že jako jo, asymetrická kryptografie je typicky jenom prerekvizita symetrické, aby to bylo obrovské. A rozdílené vrství a podle mě to byl ten první obrázek. Ten první obrázek bylo to dělat asymetrickou šifrou tak, aby si získali všichni společné tajemství, vrství, ten komunicí. Tohle? Ne, ten obrázek byl. Tak on nakonec získali ho, on dal obojí je to tak. Jo, ale tohle to je jakoby celé ten implementační balík. Jo, je to ta krabice, která má vždycky to, vždycky v ty jeden až dva klíče a nikdy nemá v mod, kde to není u koncových příjemců a nemá jako žádnou nálepku, anebo žádný ten klíč, ale teda žádný ten zámek. Ano, máš pravdu. Jinak ten hash. Já jsem tady popisoval situaci, za kterou bych já sám nakopal do prdele, protože jsem si všiml, že tak, jak to popisuju, tak byste mohli říct, že to, co je na konci, tak vyrábí text, ve kterým já přesně vím, kolik A, kolik B a kolik C to mám použít. To bylo samozřejmě taky strašně špatně. Ten příklad je jako extrémně špatně prostě kvůli tomu, že jakoby opravdu z toho hashe na konci nejde odvodit, jak vypadal ten původní text. Jo? Je to zase irreverzibilní funkce, to znamená, že je to zase nějaký číslo 50, ze kterého já neodvodím, že je to jako 10x5. To je jedna z věcí. Důležitá věc, jako kdy se to objevuje na blockchainu. Jedno z extrémních, a to je teda, bych si dovolil poslední slide, kdy jako potom je ještě slide 16, kde vy můžete teda poslat nějaký Litecoiny nebo nějaký Bitcoiny, ten poprosím jako na konci, ale a ten tam prosím zůstane dalších 24 hodin a posílejte, děvky. Ale kdy je to od toho blockchainu? Já jsem říkal, že jedna ze základních věcí je, že peněženka, ať už je to principiálně, teda ať už je to fakticky jakkoliv, tak peněženka není nic jiného než kombinace public key a soukromýho klíče. Prostě ten soukromý klíč je tak strašně důležitý, to je jediný klíč, který mi dovoluje z té peněženky něco utrácet. Ten veřejný klíč je to, jako kam mi mají ty peníze chodit. To je jako úplně jako mandatory a to prostě musíte vědět a to je jako zásadní. A jako když úplně takhle jabka s hruškama definuju blockchain, což je jakoby jedna z věcí, o které mám samostatnou přednášku, jaký je rozdíl mezi blockchainem a coinama. Protože blockchainy jsou coiny a coiny nepotřebují za každou cenu blockchain. Ale jakoby Bitcoin je opravdu to, že je tam za prvé blockchain, za druhé, že to je opravdu nějaká měna. Jo? Takže jako to teďka zkrátím na Bitcoiny. Ale co je to vlastně ten blockchain? Blockchain, a já jsem jinak jako hledal obrázek a fakt jsem jako chtěl vzít jeden obrázek, kde bych ukázal jedním obrázkem, kde Alice do toho něco posílá, kde Bob do toho něco posílá, kde se Bob s Alicí díky tomu jako nějakým způsobem dohodli, proč to nejde změnit a jako kdy tam cestuje ta krabice mezi Alicí a Bobem a blockchainem takovým způsobem, aby jako nikdy nebyla otevřena a tak. Takovýhle obrázek jsem na internetu nenašel a ku podivu mi to připadá, že jako 99
procent komunity, která je ochotná a schopná kreslit obrázky takhle, nechápe, jak to funguje, protože někdy takový obrázek musel existovat. Ale jde o to, že jedna z věcí, o které jsme se tady bavili, je, že co když je Eva pošťákem? Co když jako Eva jde a někomu tady jako dá ty jednotlivý klíče, že jo? A to je problém, protože Eva ve skutečnosti jako má celý ten základ, jak ty klíče vygenerovat, a tím pádem ty klíče jsou celý forgenutý. Tohle je jako dlouhodobě problém a blockchain ho vlastně řeší opačně, než se to třeba řešilo v PGPčku. A oba ty problémy, teda oba ty přístupy jsou problematický a blockchain to nevyřešil. Jde o to, že já nějakým způsobem musím dát na vědomí svůj public page. Já chci, aby vy všichni jste věděli, kam mi máte posílat peníze, jo? Takže jako, když se posunu na slide 16, kam mi máte teda jako posílat peníze, který vypadá jako takhle a chybí mu jako razítko, tam mi teďka rovno můžete posílat hromady peněz, prostě já si za to koupím chlast děvky a bouchačky. A tak jde o to, jak tohle s to vám řeknu. A to je do jisté míry blockchain. Blockchain, to je jako jedna z jeho prvních jako věcí, kterou dělá, že blockchain říká a udržuji nějakým algoritmem a databázi a veřejných klíčů, to je těch PO boxů, na který někdo něco, a teď pozor, poslal, nemůže poslat. Jo, a to je jako rozdíl. U PGPčka se to řešilo takovým způsobem, že jak jste tady viděli, tak já jsem schopnej vám říct, že k tomuhle emailu, když se podíváte do nějaké databáze, tak existuje nějaký veřejný klíč. Když mi zavoláte a zeptáte se, jestli ten fingerprint toho veřejného klíče, který jste našli v té databázi, odpovídá tomu, co si myslím, že by odpovídalo, tak mě ověříte a máte můj veřejný klíč a můžete mi něco poslat. Znáte adresu mýho PO boxu a pomocí telefonu jste si ověřili, že je to opravdu můj PO box. A to má hrozně jednu velikou nevýhodu. Jde o to, že kdokoliv, kdo si tuhle databázi stáhne a vzhledem k tomu, že se to tam ověřuje proti emailům nebo proti nějakým jiným takovým jasným identitám, tak to může být použitý třeba na spam, že jo? Jakože když mám databázi prostě všech lidí, kteří jsou jako, kteří někde zveřejňují svůj e-mail, tak já prostě řeknu jako posílej těmhle všem lidem jako spam na nějaký prostě dvě klíče sráv. Další věc je, že tam je ta trust databáze, která říká, že vy už jste jednou ověřili, že tenhle ten klíč, že už jste mi zavolali a že tenhle ten klíč je opravdu overdrive. Jo, že jste přišli na to, že prostě já tady někde zveřejňuju klíč, vy jste ho našli pomocí mýho e-mailu, zavolali jste mi, já jsem vám potvrdil, že je to opravdu můj klíč a vy už s tím jako komunikujete, je to nějaká adresa PO boxu, na který když něco pošlete, tak máte jistotu, že to přišlo mně, jako fakt je to potvrzený. A tam je zase druhý problém, to, že tím mapujete ty vztahy. Jo, jako já vím, že Alice už v tenhle moment zná Overdrive, Alice v tenhle moment zná Boba, prostě, jakože to je problém, protože tak v předchozím případě někdo mohl šlohnout tu databázi a mohl všem těm lidem, kteří tam zveřejnili svůj e-mail, tak jim mohl poslat spam, tak v tom případě, kdy vy potvrzujete, to je ta trust databáze, já někomu věřím. Tak v momentě, kdy to někomu potvrzujete, nějakým způsobem to dáváte na vědomí, tak když No Such Agency prostě jako půjde a zmapuje si celou tu databázi, tak bude vědět, že tady Alice zná Overdrive a Overdrive zná Boba a Bob zná někoho ze Silk Roadu a tím pádem jako jsou nějakým způsobem navázaní na Silk Road. Čím budou blíž, nebo čím víc tam teklo transakcí, tak tím větší pravděpodobnost, že Alice kupovala něco ze Silk Roadu, Bob kupoval něco ze Silk Roadu a tak dál prostě. Jo, takže jakoby ty metadata jsou svině a jako není potom potřeba úplně vědět, co kupovala Alice a Bob ze Silk Roadu. Důležitý je vědět, že Alice i Bob kupovali něco ze Silk Roadu a už se vezou prostě, jo. Jako samozřejmě jsou to nepřímý důkazy, ale jako pokud vás někdo i za nepřímý důkaz střelí do hlavy nebo do kolena, tak
jako vám to v podstatě stačí a není úplně jako potřeba na to, aby vědělo, jako za kolik jste prostě nakoupili, že jo, a nebo co. Takže to jsou jako takový problémy a blockchain to do jisté míry řeší, ačkoliv říkám, že blockchain není anonymní, protože tam jde sledovat celá jako zase kdo s kým a v jaký čas a dokonce jaký množství těch coinů posílal, takže jako anonymní to není ani náhodou. Jsou sítě, které si na to aspoň hrajou, statistická analýza je vždycky svině. Jakože čím víc máte nějaké informace a čím víc jste schopni sledovat, tím víc si dávejte pozor na to, že z toho jdou odvozovat nějaký výsledky. Když se něco děje jenom jednou, asi je to úplně náhoda, nebo to může být náhoda, když se to stalo 20krát, tak už to asi náhoda úplně není. Chci dotaz, pokud ty peněžinky teda ale mění, dejme tomu, teďka dělat ty klíče, tak ono je to dohledatelné, že ty klíče jsou všechny jako propojené pak v tom blockchainu. Napíšu, to je dotaz, napíšu. Právě není, je to chytře ten síť, není to dohledatelné tímhle způsobem, na který se ptáš, protože ten síť generuje ty adresy nepředvídatelně. Jakoby, pokud někdo nemá, tak když zná jednu tvoji adresu, tak nezjistí, která je ta další. To v podstatě rozhodně neměl v tom případě. Ale může se spojit právě tou statistickou analýzou, že bude analyzovat, že si platil třeba ze dvou adres se platí na stejnou, tak je pravděpodobné třeba, že to je stejný člověk a takové. Jako ne, ale to trochu popírá, jako, že to vlastně jako je všechno veřejné, nebo že, jako se říká, Bitcoin všechno je veřejné, ale tím, že ty klíče se vlastně mění tak často, no při každé platbě, tak se z toho stále se anonymní záležitost. Ano, jako do jisté míry, proto se to taky stalo. Jako ze začátku to tak nebylo. Ze začátku ty softwary, které generovaly ty peněženky, jako neměnily po každé platbě jakoby tvoje ty viditelné údaje. A to je jako jedna z věcí, kterou tomu trošku pomohly. Potíž je v tom, že jakoby dá se identifikovat toho člověka pomocí mnoha dalších jako faktorů. Typicky z nějakého IPčka na nějaký IPčko někam přistupuješ a je v podstatě a v konkrétní čas třeba, jo? To je jako příklad. A teď jakoby, a z konkrétního, jako protože to IPčko na jedné straně je nějaký místo a to IPčko na druhé straně je nějaký jiný místo a ten čas jako v podstatě identifikuje, jako kdy jsi to udělal. A jako když tě budu sledovat dost dlouho a řeknu, že ty jsi jediný, kdo je žena v domácnosti, všichni ostatní chodí do práce a ta žena v domácnosti byl ten, kdo chodil pro to domácí porno, tak já dokážu říct, že prostě jediná žena v domácnosti z téhle IPčky na tuhle IPčku chodila prostě mezi 9 a 11 ráno, když všichni ostatní byli v práci. Jo, já tak dlouho budu osekávat všechny ty, kteří se mi do toho nehodí a budu to korelovat se všema ostatníma údajema, které tam jsou, až nakonec přijdu na to, že je nějaká rozhodně omezená skupina lidí, který já dokážu jako na ně už ukázat a přijedu si pro ně policejním mantonem. To samé se dá udělat na blockchainu, jako dlouhodobě tam jde sledovat kdo, koho, přes koho, protože on s tím a tenhle ten má sice jinou adresu, ale taky s tím a zároveň s tím, kterýho já sleduju prostě a tak. Jako, a to je analýza takovýchhle věcí je dneska, jako říká se tomu big data a není to triviální, ale je to matematicky popsatelný. Je to teorie složitosti, se tomu říká, a jako v podstatě každý úkol se dá vyřešit v nějakém počtu kroků. A jakoby existují hromady teorií, jak ten úkol řešit s co nejmenším počtem kroků. A to je vlastně opak statistické analýzy, že když mám jako dost dat, nebo mám celý pole dat, prostě můžu si vzít všechny, tak nakonec to zjednoduším na nějaký prostě malý počet kroků, který vede z bodu A do bodu B a tím tě prostě jako deanonymizuju. Jo, ale jako třeba CDNky jsou s tím problém, jakože no. CDN to jsou takový ty sítě, já nevím, Cloudflare a tak, jakože z bodu A do bodu B se můžeš dostat přes 10 000 serverů, aby prostě bod B nešel výrosnout. Jenomže to znamená, že 10 000 serverů v podstatě udržuje statistiku o tom, kudy se dostával z bodu A do bodu B, tím pádem poskytuje strašně moc dat prostě a tady takovýhle věci. Tím se právě deanonymizují takové věci jako Tor a tak. Ale to musí být přístup jako za s tím providerům, ne? Musíš, ale jako když na úrovni státu nebo takhle. Když se třeba dosaž agency, tak takovýhle přístup pravděpodobně máš. No. A oni dokážou deanonymizovat i Tor? Právě že jo, na svaté razo. Mně jako snadno. Zvlášť kvůli tomu, že těch exit nodů je málo. Záleží na tom, jak to používáš a tak. Ale jako... Ale musíš sledovat ty exit nody vlastně. Nejenom.
můžeš sledovat i kde... Čím máš v té síti, tak tím je to vlastně nazbírá, že můžeš je zase spolu nějak korelovat. Jo. Takže zrovna včera jsem si to všiml. Tečko, jestli chceš, tak se dá spát jako u nás. Ne, dobrý. Takže abys musel zdrhat někam. Já už mám nic mluvit. No, takže tak, jako, takže blockchain jednu z věcí, kterou řeší, tak protože každá peněženka, jakoby každý účet, je zároveň hash veřejného klíče, jako... Každá adresa je hash veřejného klíče, ale jako když vynechám tu slovo hash, tak to je, řekněme, že každá adresa je veřejný klíč. A tím pádem prostě v momentě, kdy někdo někde zveřejní plete na tuhle adresu, tak on zároveň nějakým mechanismem zveřejňuje adresu toho PO boxu, což je geniální. Protože tím pádem na jednom místě jako je jasně daný prostě, na který PO boxy mám platit, aby si to někdo vyzvednul. Blbý samozřejmě je, díky tomu, že to měl být pseudoanonymní a jako ono se ukázalo, že to úplně není, takže tenhle princip tam asi nakonec není potřeba. Nicméně to neřeší to, jak najdu, že když chci platit Julii, tak jak najdu, jaký je její jako bitcoinová adresa. Já nevím. Já se jí musím zeptat, nějakou třetí stranou, ona to musí mít někde na webu, ona mi musí ukázat QR kód, ona to musí mít na navštívence, nebo něco takového. Já z blockchainu nejsem schopnej, pokud nejsem NSA, tak nejsem schopnej přijít na to, která adresa patří komu. Což má jako tu nevýhodu, že blockchain není jako seznamka, není to inzertní síť. Jo, já prostě nenajdu, komu mám platit. Další věc, kterou blockchain jako řeší to, že je nezměnitelný a to je jeho veliký bonus a zároveň v momentě, kdy jednou bude hořet svět a bude krv v ulicích, tak to podle mě bude jedna z nejstrašnějších věcí, která se stane všem lidem, kteří v tom kdy participovali, protože všichni najednou budou jako dohledatelní a bude jasný, kdo kdy obchodoval přes blockchain, řekněme v tomhle případě bitcoinovej. Prostě je to účetní kniha. Dlouho jsme si mysleli, že je anonymní, nebo spíš krátkou dobu jsme si mysleli, že je anonymní, nakonec se ukázalo, že není. A my pořád přesto obchodujeme a pořád se nám tam ty obchody zapisujou. A když prostě nějaká nosač agency nebo kdokoliv jiný, nějaký vlády nakonec řeknou, že je zajímá, kdo kde dluží na daních a kdo kdy obchodoval za Silk Roadem a kdo kdy obchodoval Bob s Alicí a tak, tak všecko to tam bude najít. Což je jakoby na jednu stranu dobrý, pokud věříte, že jako nikdy v životě z toho nebude průser. Já jako třeba proč jsem jako pesimista je, kvůli tomu, že já věřím, že z toho nakonec průser bude. Jako možná ne, možná se to prostě celý změní, ok, jsem pesimista, je to prostě moje futurologie, na to nemusíte mi věřit, ale já prostě věřím, že v momentě, kdy jednou někdo půjde po všech transakcích, které kdy jako udělali lidi, kteří obchodovali s nějakýma virtuálníma měnama, tak si vezme prostě blockchain a udělá nad ním jako nějaký big data analysis a všichni, kdo tam budou v tom zapsaní, budou mít prostě průser. No a na druhou stranu není to právě teďka zvládnuté a funguje taková ta, jak se to jmenuje, že nemůžeš jako zpětně vymyslet zákon a aplikovat ho na minulost. No jo, ale však blockchain, jako já nebudu ho aktivovat. No ne, ty tam nejdeš nějaké operace, ale ty operace nejsou někde zachycené oficiálně, oni jsou v rámci něco, co nebylo právní rámec. Já řeknu... Ne, kamarád říkal, že byl teďka jako, sorry, na práva v Praze a že byla přednáška, přijel někdo z Deutsche Bank. Tak tam šel někde do podkroví, bylo tam 5 lidí a mluvil myslím právě tady o tom, o té právní stránce, jako jak se snaží... Ne, vůbec, tak se snaží udělat jako na celé tady ty kryptoměny nějak nahodit právní rámec, ať pak je to vymahatelné. Mm-hmm. Tak samo prostě, jak žil, jako největší problém Němci, co měli jako s vyvražděním Židů, bylo jak to vymyslet, jak prostě, když jako je z třetího kolene někdo a teď jako je tam teta, anebo je to... Jo, že prostě řešili tady ty věci, aby vyřešili vlastně ten systém, jakože, takže tak samo no. Jako řešit jak vůbec jako to právně, takže si myslím, že zpětně to nebudou moc, pokud teďka nic není, no to tak dokud nebude něco, tak co to bylo zatím, to nebudou toho zaplikovat, jako. Jestli jsi ten hodnej, jakože když třeba šel do kytek Silk Road, tak se docela ukázalo, že ten Captain Pirate, nebo jak on si říkal, tak, že docela obchodoval s peklnýma andělama a že jako lidi, kteří mu nezaplatili v daný čas a na daném místě a tak,
a on byl schopný nějakým způsobem jako dohledat, tak prostě si objednal u pekelných andělů a jednou mu prostřelej kolena. Takže jakoby dokud je to v pohodě, dokud vlády říkají, že se chovají podle práva, tak je to dobrý. Ale v momentě, kdy prostě vláda řekne, OK, seru úplně na jakýkoliv právo a každýho, koho najdu v blockchainu, tak mu prostřelím kolena. Jo, tak takhle jste myslel. Tak v ten moment budeš v hajzlu. Tak jak prostě ve moji rodiči, kteří jsou jako Židi prostě a nějak jsme si prošli jako koncentrákama, tak oni říkají, že už nikdy v životě jako nezveřejně nikde, že jsou Židi, protože kdyby náhodou někdo znova začal vyvražďovat Židy, tak oni nechcou figurovat na žádném seznamu, který by mohl být použitý na to, aby se dalo vyvražďovat znova Židy. A to je přesně to, jakože problém všech mafií je v tom, když jim zdrhne účetní s účetní knihou. A přesně jediný to, co my tady přesně děláme, tak všichni píšem do jedné účetní knihy, která je v podstatě už automaticky uteklej jako účetní. Tam je jenom o tom, jak moc prostě si dáš práce za analýzu. A myslíš, že by bylo pro tajné služby jako tak jednoduché udělat nějakou zpětnou analýzu a deanonymizovat všechny? Jo. I ty všechny asi ne. Je to drahý, všechny ne, malý transakce nikoho nebudou zajímat, ale takový ty jako, když prostě zdrhnul nějaký MTGOX nebo něco takového, tak se přece ví, kdo to je. Jako, myslím, že jako třeba 20% adres ze samotného blockchainu, kde anonymizuješ a další procenta by získali, by zděl ještě odchycený provoz, že jo, na těch nových a záleží. Navíc jako rubber hose debugging. Jako ty dokážeš ty lidi, kteří dělali velký transakce, tak jako když mlátit tak dlouho, až ti řeknou, s kým obchodovali. To je vždycky jako poslední. Že přijde, že ti developeri na to hodně myslí a třeba to vytáhli, na iOS Mycelium nic takového není, protože Apple by to asi nezaubitoval, ale na Androidovém Mycelium je normální plugin, který podporuje připojení přes Store. A to je aj na... Teď jsem to zkoušel. No jasně, to ještě dávat zase další prstvu. No. Ale to, co já chci říct, tak mnohem víc dat lidi hledají dobrovolně na Facebook a nechávají si... Ne, na Facebook ve nepíšeš ve, že si koupil ve ze Silogradu půl kila heráku. Nebo už to nepíšeš. To nepíšeš, ale hromada lidí si píše, co chci říct. Dřív než půjdou po federacích a po Židech, tak budou vyvraždět homosexuály a další, které na Facebooku prostě najdeš. Takže dokud přežívají homosexuálové a jsou ochotní to psát na Facebooku, tak já jsem v pohodě. Ale to je jenom otázka paradigmatu, já taky neříkám, že se to nikdy stane, tam jde o to. Chci říct, že to, co tady říkáš jako černý scénář, tak je mnoho jiných dalších scénářů, které se projeví jako první. Hele, radši, zase je to, že jsem si definoval, že x je 1, y je 2. Jako, no jasně, můžeš diskutovat s tím, jestli x je 1 nebo y je 2, ale není. Prostě v mém případě já prostě varuju, že cokoliv, co do toho napíšete, tak nejde změnit. Jo, proč to nejde změnit? Nejde to změnit kvůli tomu, že každá další transakce, ať už v tomhle případě v Bitcoinu je tvoří mineři, ale jako v jiných různých ledgerech, jako v blockchainech, ji může tvořit někdo jiný. Mimo jiné říká, jak vypadá kontrolní součet všech předchozích transakcí. To znamená, každá transakce obsahuje kontrolní součet toho, jak vypadal blockchain předtím. Ten blockchain z toho nevygenerujete, to ne, ale dokážete říct, jestli v tom blockchainu, který já bych si stáhnul, tak jestli tam není nějaká změna proti tomu oficiálnímu. Jako vytrhnutá stránka z úřední knihy. Přesně tak. Dokážu poznat, že z toho nikdo nevytrhnul stránku. A může mi někdo vysvětlit, jak to funguje, jako když tady lidi, kteří těžili Bitcoin, a teďka se to popisuje, že vlastně celé udržování toho systému, jako že to dělají ti mineři. Píši, ale já to můžu taky vysvětlit, ale píši. Můžem, asi to ještě máš... Já jsem Ende, takže jo. Jako já vám děkuju, omlouvám se za nějakou